naladili jste si svobodný vysílač CS Studio Morava. K mikrofonu se hlásí i Radek. Jsme největší alternativní rádio v České republice. My jako moderátoři a vy jako naši posluchači tvoříme jeden velký celek, který se nazývá Svobodný vysílač CS. Tak krásný dobrý večer, dámy a pánové, tady na platformě Svobodného vysílače CS. Dneska tady máme speciální program s Petrem Davídkem. Takže já, Petra, vítám tady ve studiu a vám, vážení přátelé, přeju příjemný poslech, protože dnešní pořad bude opravdu zajímavý a doufám, že se na něho budete těšit, doufám, že se vám bude líbit. Můžete nám psát komentáře nebo nám třeba volat, takže vysílací prostor je Petrův, protože my jsme se domluvili, na začátku bude taková výzva a Petr vám řekne, jak se léčitelé jako takový staví k novému zákonu, který přineslo ministerstvo zdravotnictví a který vlastně by měl takový devastační účinek na všechny terapeuty, léčitele. Tak já Petrovi předám slovo a vysílací prostor je jeho. Za poslední dobu, co jste viděli v televizi a mluví v rádiu a zesměšňou nás a svazou nám blbce, tak pomalinku vlastně už toho začínáme mít dost, jakože na nás bude neustále někdo šlapat a ponižovat a pomlouvat a svazovat nám ruce. A stále více lidí mi volá, abychom udělali nějakou organizaci. Jo? Takže já už nad tím taky přemýšlím dlouho, že se začneme bránit účinně, a že bychom udělali nějakou společnost, organizaci, případně i ve vládě, že bychom udělali alternativní stranu. Jo? Protože když se podíváme do množství lidí, tak když to vemu statisticky lidé, podíváme se v každém domě v našem státě, jsou lidi, který zajímá alternativní medicína, bylinky, masírování, biotronika, spousta lidí má reiki, šambalu, merkabu, recollection, rodní konstelace, kineziologie, numerologie, astrologie, jo, všechny možné ty obory, které jsou velice široký, spadá do toho i strava, odborníci na stravu, takže by to byl obrovský potenciál lidí, který by mohli tvořit tuhle organizaci a my se už pak dokážeme účinně bránit. Protože není možný přece, když jsme v demokracii, a pokud nejsme, tak ať vám to řeknou, že už není demokracie. A pokud jsme v demokracii, tak chceme jednat svobodně a nepotřebujeme, aby nám někdo diktoval, jak to máme dělat, anebo aby nám svazovali ruce. Jakým právem si vůbec dovolili udělat zákon před několika lety, a který zakazuje říkat léčit, léčivý, léčíme, uzdravíte se, uzdravování, léčení. Oni mají z toho takovou hrůzu, že to zakázali, jo? Tady ty slova. Tak se toho bojí. Od kdy bylinky nejsou léčivý? My jako národ bylinkářů, tisíce let tradice, a teď nám budou zakazovat a budou říkat, že pampeliška není léčivá, jo? To by za chvilku mohlo jít tak, ten provaz by se neustále stahoval víc a víc na tom krku, že by nám začít zakazovat a říkat, že sůl není slaná a cukr není sladký. Jo? A tak to už dneska je. Jo? Pod velkými pokutami nesmí nikdo psát ty byliny, jo? Když třeba dávají nebo různý zařízení, že to léčí. Jo? Takže to, jako to se nám nelíbí a všichni víme, co zatím je. Že to je vlastně výdělek farmaceutického průmyslu. Jo, proto jsou ty omezení. Takže už toho začínáme mít dost a bylo by dobré udělat takovouhle organizaci s obrovským potenciálním počtem lidí. A já si myslím, že těch lidí bude tolik,
že ani Babiš nemá tolik hlasů. No a pak by ministr, pak by premiér byl alternativní a ministr zdravotnictví by byl taky alternativní. No, to není špatně, co? Nebylo by dobré to ministerstvo zdravotnictví nazvat jako ministerstvo pro uzdravování, protože v současné době je to spíš ministerstvo pro léčení, jo? Ale o tom uzdravení a uzdravování se v tomhle tom kruhu moc nemluví. Právě. Já právě ke mně chodí hodně lidí a ty lidi si neustále stěžují na doktory, na medicínu, že je odbývají, že se neumí chovat, že jsou arrogantní. Ne všichni, já mám spousty přátel doktorů a jsou to milí, hodní lidi, ale vidím to asi tak, že když byl ten doktor malej, ten laskavý, hodnej s tím srdcem otevřeným, tak měl rád zvířátka, lidi a rostliny. No a zbytek, ty aroganti, ty lidi dělají kariéru a ty se neumí chovat. A bohužel ještě nejenom doktoři, ale i zdravotní sestry, jo, který tam spolupracují s tím doktorem. A stát ještě podporuje v tom, že vlastně nesmíte odmítnout tu léčbu, jo, že tak vás vypíšou. Takže se mi stává, že zjišťuju, že ty lidi musí lhát, jo, že to berou, když to je jedovatý a poškozuje to jejich zdraví. No a to se vám samozřejmě nelíbí. A další věc je, platíme zdravotní pojištění, a ne malý, dost vysoký. A nelíbí se nám, že já jsem u doktora už nebyl nějakých 30 let skoro. A chtěli bychom a musíme platit ty jedovatý léky a ty postupy, s kterými nesouhlasíme. Jo. My jsme chtěli potom i dosáhnout, aby zdravotní pojišťovna platila to léčení u nás plus naše léčiva. Jo. Aby to bylo spravedlivý. Jo. Jakým právem, kdo tady bude diktovat jako, nebo zakazovat, aby někdo nechodil k léčiteli, když ty lidi to chtějí. Jsme v demokracii, jsme. Copak, to by potom museli bránit i ve všech oborech, jo? Jestli to je pojišťovnictví nebo realita, jo? Nebo jakýkoliv obchod, jo? Kde taky můžou lidi být falešní a můžou dělat různý úskoky. Jo? To je vlastně ve všech oborech takhle. Jo? No, pamatuju, že když si před 30 lety jsem chodil ještě do ostravské fakulty nemocnice, tam, kde byla ten průšvih veliký s tím člověkem, který tam střílel, tak jsem tam chodil na akupunkturu. Když jsem byl alergický a ono mě to tenkrát ještě dělala taková proslula doktorka primářka Borisovová, fakt těch jehel jsem je napíchaných od hlavy až po patu. A opravdu to mi zabralo. Jo? Ona první mě léčila tím klasickým způsobem, že jsem dostával ty injekce a takové ty různé prášky prostě a teď to nepomáhalo, nezabíral to ty séra. No a potom mě nabídla právě tu akupunkturu a to mě velice zabralo a už je to řada let a ty velké příznaky, které jsem mýval, když jsem mýval až naběhná astma a podobně, to mě úplně obešlo. No a já si myslím, že v tenkrát to dokonce, jako já jsem za to nic neplatil, to znamená, že mi to musela proplatit normálně pojišťovna, jo? Já mám takové tušení, jako jestli to nahoru, to bylo možná ještě za komunistů. Jo. No, to bylo ještě vlastně, jak jsem se vrátil z vojny, no, v 86. roce. No a teď mi řekněte, jsou státy, které alternativní léčbu proplácejí, nebo máte o tom informace? No, co já vím, tak akupunkturu a homeopatii, ale jinak ne. Jinak si to hned. No, tak proč bychom nemohli být první jako Češi? My jsme přece národ, který si dokáže poradit, vymyslet šikovní ručičky a hlavičky, takže proč bychom nezačali jako první? A samozřejmě potom můžeme spolupracovat s ostatními, že jo? Tak tady je tu spolupráci. Já si myslím, že prostě priorita by měl být ten uzdravený pacient, jo? Ne nějaké půtky mezi léčitelem a lékařem, ale spíš jako skutečně na prvním místě by měl být ten pacient. A to dnes asi není. Tady jde o to, že člověk tady v České republice má právo se rozhodnout, kam půjde, a ne, že mu to bude mu bráněno, jo? A bránilo třeba ve smyslu jenom tom, že proti vám útočí, rozhlas třeba, nebo z televize, že jo, to je sválně udělaný, a pak ty lidi se třeba budou odtahovat, jo. Takže, anebo
abych jim nemohl říct, co jim je, anebo že je budu léčit, to slovo léčit, jo, nebo nemůžu mít napsáno, jakože léčím, uzdravu, jako jakým právě, co si vůbec myslíte. Oni tamhle někdy v 60. letech rozbili a tom rozštěpili a mysleli si, že to už je všechno, že to, co tam vidí vlastně ty látky, ten atom, že to je všechno. Dneska už rozbili částice atomů v tom CERNu, že tam vidí ještě naši vlastně kvarky a tam ještě tisíce dalších menších částic a my už s těmi ještě menšími částicemi už tisíce let vlastně pracujeme, jo? Jako třeba čínská medicína. A takže tady v té oblasti to žádný doktor neudělá, jo? Aby pracoval s těmi částicemi, a v tom případě potom některé věci vůbec nemůže ovlivnit zdravotně a my můžeme. Oni chtějí na všechno papír a myslí si, že je to v těch znalostech, to tak vůbec, ale není pravda. To může být člověk ze zvláštní školy, který jenom přiloží ruce a už to funguje, jo. Je to jako jakýkoliv jiný dar, jo. Jestli je to sluchář nebo malých, nebo technik nějaký konstruktér, tak to je úplně stejný dar, na to žádný papír člověk nepotřebuje, jo. Přidáte ruce a už to jede, jo. A člověk s papírem to by mohl chtít tisíckrát a v životě to takhle nepůjde. Takže jenom to jsem chtěl říct, že se říká vlastně, že nakonec se sloučí věda s tou alternativou, že se vlastně na špičce toho kopci setkají, protože všichni zjistí, že to je jedno a to samé. Mm-hmm. No, takže jsme jasní a já jsem se chtěl zeptat, ono, existuje už třeba něco, kde by to člověk dohledal, nějaký náznak třeba nějaké organizace nebo něčeho, co to bude zaštiťovat? Už kolegové třeba něco tvoří, nebo víceméně je to taková zpráva pro posluchače, jako kdyby, aby se toho někdo chopil, nebo aby to... Ano, to je zpráva, aby potenciálně lidi nás podpořili, až s tím vyjdeme, aby nás bylo hodně a měli své požadavky. Já si myslím, že na prvním místě v tom životě je zachovat život a zdraví, ne? To je úplně na prvním místě. Potom bezpečnost a pak ty peníze, jo? Jenomže v té vládě to je obráceně, ty jdou jenom peníze a tady na to tolik neberou ohled. Takže když chtějí být lidi zdraví, když na nás budou šlapat, teďka přijmou ten zákon proti nám, jo, když nás budou omezit a za chvíli by lidi chodili už jenom doktorovi a jenom na operace a řeze zapíchat, jo. Takhle by to dopadlo, jo. No a to se vám líbí a určitě věřím, že se to nebude líbit ani lidem tady České republice. Já si třeba, pane Davidek, myslím, že třeba ta invazivní chirurgie jako taková, že proti té třeba, i když já jsem léčil těma řadu let, tak jsem nic neměl, protože my jsme se kdysi bavili o těch filipínských operacích a podobně, že na to je třeba obrovské množství energie. Jo. A je jenom několik málo vyvolených a já si třeba myslím, že mnohdy třeba ti lidi se musí narodit a žít třeba v nějaké anomálii nebo v nějaké studnice energetické, aby skutečně takovou vibraci a takovou sílu, aby byli schopni třeba, dejme tomu, operovat ty orgány jenom tím dotykem, aby na to měli, protože neznám nikoho v Čechách, nebo možná vy znáte někoho, kdo by třeba tímhle s tím se zabýval? Já jsem měl známý přímo z Filipín, který to dělal a šli jsme spolu po Václaváku, měl takový dlouhý kabát a já jsem si všiml, že má tu jednu ruku pořád v kapse a mu říkám, hele, proč máš tu ruku pořád v kapse? A on říkal, já se bojím, že bych někoho rozříznul, jo, že kdyby se... A ono jich je údajně na Filipínách 200 asi, jo, 200, ty, co to umí, tak ti jsou tam. No a pak další, ty Filipínci, kteří to až tak moc neovládají, tak ti potom jezdí po světě a čerpají vlastně z té, jak to říká? Prostě vezou se na tom kvíně slávy, jo? Ano, to jsem chtěl říct, ano. Že se vezou na tom, jo, že... Ale i když taky, jezdí sem taky, ty, co to umí, ale je tady i další skupina, který to neumí a jenom se třeba modlí, jo. Ale já už jsem měl možnost několikrát se potom podívat do těla, do aury lidí, kteří tam byli a nic jsem tam neviděl, že by tam něco udělali. Takže na to je jako všude, to je jako v každém oboru.
No, ono je zvláštní, že vlastně ty Filipíny jsou ostrov, jsou obklopeny vlastně tím Jihočínským mořem, Filipínským mořem, že? A je tam to Celebenské moře, je to taková izolovaná kolonie ostrovů. Docela by mě zajímalo, kdybych se pídil právě po tom, jestli skutečně tam není nějaký významný energetický prostě zářič, třeba podvodní, protože se ví, že spousta pyramid třeba je na dně oceánu a vlastně vůbec jako kdyby nejsou tady vidět, nebo to, co se skrývá pod tím pojetím toho Bermudského trojúhelníku, tak to je taky taková zvláštní anomálie, ostrovy nebo ostrov uvnitř oceánu, kde jsou ty anomálie a nic není náhoda, to znamená, já si nemyslím, že třeba ti lidi jsou něčím výjimeční, ale prostě narodili se v zajímavé lokalitě, kde je jim to třeba umožněno takovýmhle způsobem fungovat, nebo myslíte si, že skutečně to je nějak třeba z té kultury to vyvírá, nebo si to ne, jako já to vím, jak to je skutečně dár, to žádná anomálie nebo nějaká vývěra pozdní energie, to by vůbec nepomohlo. Ale za chvilku to budeme mluvit o té reinkarnaci, tam se to budeme jí povídat. Zkrátka dar, který už má x třeba životů a je to už mistr, který disponuje až takhle vysoce tím, že dematerializuje tělo. Jo? Je to opravdu je to dar, s kterým se narodí. No, není to ovlivněno žádnou energií. Ale je pravda, že tady ti lidi jsou velice citliví a můžou jim vadit třeba elektrosmog a vyzařování z kamer a nebo telefonní a rozhlasový vysílače, jo, že se můžou někde uchylovat a chránit se před tím. To jsem měl rozhovor s jedním člověkem, který žije taky někde na ostrově a on říkal, že třeba už nemůže, že je tak hypersenzitivní, čili je vlastně jako kdyby hodně přecitlivěli, že právě tady už v Evropě a vůbec, kde je spoustu elektrosmogu a dejme tomu toho Wi-Fi záření, teďka ty sítě, že tu nemůže žít a že prostě se musel odstěhovat někde na ostrovy a žije právě tam trošičku, kde fakt toho smogu a tohohle záření není moc, protože ohrožuje na zdraví. Jako setkáváte se s tím třeba ve své ordinaci, jo, že spousta klientů... Setkávám. Jsou to extrémní případy, jo, že reagují obrovskou bolestivostí hlavy, hlavně jsou to kožní problémy různý, anebo zažívací. Jo. Úplně extrémní. Jo. No a ti se potom schovávají, uchylují někde v horách. A zase naopak, že jsou třeba různí léčitelé, nebo mají lidi různý dar a schovávají se v horách. A jim říkám, hele chlape, ty jsi ten dar dostal na to, aby si byl mezi lidma, aby si jim radil, aby si jim pomáhal, a tam se schováváš do hor. Jo, to je zase druhá stránka. Mm-hmm. No nic, pane Moláč, pojďme na tu reinkarnaci, že se třeba poskačit těší na to, až si řekneme zajímavé věci o té reinkarnaci, bychom to stihli. Jasně, do 5 hodin máme čas, takže máme za sebou 20 minut. Já bych teďka nechal možná vlastně vám ten prostor, takže klidně hovořte a já vám do toho nebudu zasahovat. Jo, tak když budete to, tak můžete. To. No, když budu mít něco nutného, tak zasahnu, no. Ano. Jo. Ano. Tak já třeba začnu reinkarnace. Dnešní věda tomu nevěří a materiálně založení lidi tomu taky nevěří, ale tady je zapotřebí, aby člověk pochopil logicky, co vám teďka řeknu. Vesmír totiž neudělá nic zbytečně a šetří svoji energii. A když si vezmete, jaký by to mělo smysl, nebo lidstvo neustále hledá ten smysl života, jaký je ten smysl, jo? Ale jak jsem říkal, že vesmír neudělá nic zbytečně, tak když si vezmete odmala, narodíte se, teď to je boj, než si to malé dítě upraví natolik a vyřeší si to problémy se vzduchem a s jídlem, tak to trvá nějakou dobu. Porod samotný, těžký, potom jesle, školky, školka, škola, jo, pak se člověk musí se učit. A musí se učit tady i věci, které nechce. Jo, že proč třeba ty děcka se učí všechno? Nejenom děti, ale i dospělí. Co dělají třeba lidi vysokou školu? Proč se musí učit všechno? To je akorát zase ten systém,
který chce zahltit ty lidský mozky. A já jako léčitel to moc dobře vidím i u dětí, i u školáků a vysokoškoláků. Potom, když mají třeba zkoušky, tak to je úplně třeba kolikrát jsou zničený, ale to na celý život. Mají různý bloky, jo, ne že je to zabije, ale mají různý bloky a mají z toho i různý nemoce. A některé bloky fungují jako, když máte auto a zadní pera auta, když někdo to dostane ráno v nějaký díře, tak se to vytáhne a zpátky už to nejde. A takhle to je i v některých případech a častý případy u lidí, kteří do hlavy sykají ty skripta, ty informace. Jsou to předměty, které je až tak nebaví, ale musí se naučit, aby prošli. No a až se úplně strhnou, že jsou psychicky opravdu je to zničí. A mají to třeba celý život, pak mají různý alergie, různý zažívací problémy, strachy různý. Takže to je otázka i proč se děti a dospělí lidi mají učit úplně všechno, když to potřeba nebudem. A ruku na srdce, kolik těch žáků, když je odzkouší za rok, třeba ti, co mají vysokou školu nebo střední, tak kolik by prošlo těma zkouškama. A dneska, když se zeptám jenom třeba, když se narodil Žižka, tak kolik lidí z vás by odpovědělo správně na tom, když se narodil. Na všechno to... No, protože než aby dětem nechali, aby svobodně si mohli užít toho dětství, jo, nebo mladí a se mládí, že by studovali ty obory a příbuzní obory toho, co chtějí v životě dělat, tak to by bylo mnohem účinnější. A zbytek postupně, kdyby si chtěli dělat nějaké rozšíření ve své práci nebo jiný obor, tak se to naučí, doučí, že jo. Tady to opravdu ty mozky, ty děcka chodí pondělí až pátek, úterý až čtvrtek do školy a na sobotu neděli ještě dostávají množství úkolů, jo. Tak jaký to má asi smysl, jo. Jenom to jsou traumata pro ty děcka a pro ty lidi. No to je špatně, že jo, samozřejmě. Ale je to právě proto, aby už ty lidi, když jim zahltí ty mozky, tak oni už potom nehledají tu pravdu, jo. Už chtějí jenom žít a už se těší, až se nebudou muset učit za to. No a to je špatně tady to, jo. Člověk by se měl učit rád. Jo? A nebo když, no, nebo to rozdělit na druhy, kde se učí všechno, protože můžou být, že jo, ale je to určitě menšina lidí, kteří by se chtěli učit všechno, jak se učí všechno. Ale tomu Žižkovi ještě, jak jsem říkal, jo, že když se vás učil tady, no, hezký, a už to vygooglil jste to? Jasně. No, hele, a je to vlastně na základě potom posměchu, jo? Že to dítě, tak dípaž se narodil Žižka, jo, nějakým středním školákovi. No a odpoví, to seš Čech, to jsi Čech, to jste Čech, jo, taková začnu zesměšňovat. No ale já bych odpověděl, no, jsem Čech, ale zajímá mě akorát datumy mých příbuzní a až budu potřebovat Žižku, až budu dělat nějaký zkoušky z literatury, nebo nějakou archeologii, nebo dějiny pospátku, já si to potom dohledám. Encyklopedie a internet mám dneska, není to problém. Je to tak? No, jako mě tady na tomhle fascinuje jedna věc, že dřív skutečně ti filozofové a podobně, pokud řešili tyhle věci, tak to museli držet v té paměti, jo? Protože ten internet nebyl, jo? No, to jasný. Ale ne všechno, víte, jak nás učí, jo? No. Tady jedna pacientka mi taky říkala, ta studuje ekonomiku a tam se učí přísady do jogurtu, jo? No, tak rozumíte. No a takže to je špatně. No já chci jenom říct, že to je to období, kdy člověk z toho dětství se vlastně učí různý věci a sporty a jazyky a kulturu. No a potom teda přichází že ten člověk se ožení nebo vdá, má děti, rodinu, projde si radost, má starost, má a neustále se učí. A samozřejmě se učí fackama, že jo, nabourá, bum, bum, bolí to, bolí to, bolí. No a získá má neustále No a je tady člověk nemocnej třeba, nebo nešťastnej, jo, že tím všem se člověk musí projít a potom nakonec
když je mu těch 70, 80, 90, případně 100 let, kdy už získal tu moudrost a tu praxi, že by mohl lidem radit a svým životem ukazovat, jak to, jak by to šlo dál, jako moudrým způsobem, tak umírají. No a pak teda vzniká otázka, k čemu tady jsme, jaký to má smysl. Když se člověk takhle pracně něco naučí, získá a pak umře a co z toho jako? Že v té přímce věčnosti ten život vlastně nic neznamená. Bible je třeba napsáno, že ten lidský život je jako pára nad hrncem. Tu je a už není. No tak já se teda ptám, jaký by to mělo smysl, že se člověk takhle musí učit, trápit se, je šťastný, zamiluje se, nenávidí se různí lidi, má přátelé, nepřátelé, ale k čemu to je? Když by umřel, zaslo světlo, už by nikdo ho nepohladil, nic krásného by nezažil. Nedal by si nic dobrýho, nemohl by si zahrát hokej, fotbal. Tak k čemu by to bylo, ta obrovská námaha? A to je právě v rozporu s těmi zákony vesmíru, že ten vesmír nikdy neudělá nic zbytečného. A důkazem toho je, že první zákon vesmíru hermetický je zákon o mentalitě. To znamená, ten zákon říká, že vše je mysl. Nejprve musí, než něco se vznikne, vyrobí nějaký mechanismus nebo cokoliv, tak se musí přemýšlet. Jo? A ta mysl vlastně v tom vesmíru se odráží tím, že je dokonalá a to vidíme na našich tělech, na tělech zvířat, na rostlinách, jak perfektně to je promyšlené, jak to funguje bezchybně všechno. Nebo třeba naše sluneční soustava. To je tak přesný, že si podle toho řídíme hodinky a takhle přesný to je vlastně všude v tom vesmíru. Takže víme, že ten vesmír neudělá ani zbytečně, no tak čemu je ten lidský život teda, když tady to všechno dělá, že máte rodinu, milujete, chcete být s nima co nejdýl a pak byste umřeli, už byste neviděli nikdy, rozumíte, tu lásku, co máte v sobě, tak k čemu to vlastně, jak to vlastně je? A jednou z toho největší lží na světě je právě to, že nás učí a dávají se na tom hodně záležet, že smrtí to končí, jo? Že když řeknete, že věříte, že po životě něco je, tak se vám vysmějou, posměš. Takže odmala vás to učí, jo? Dávají to v kině a věci o tom mluví a ve škole se o tom mluví, písnička, život je jen náhoda, jo? Tak všude to do vás pumpujou, vlastně, abyste tomu věřili. No jo, ale je spousta lidí, kteří se tím zabývá, neví, jak to vlastně je a jsou z toho traumatizovány, jo? To mám taky od pacientů, že spousta lidí se bojí, že jednou umře, a přitom jsou mladí. Takže je zapotřebí, aby lidi znali pravdu. No a teď si pojďme říct vlastně, jak to funguje, jak to je doopravdy, abyste věděli, protože ani ty věci dneska pořád neví, jak to je, ale je to, protože hledají pod jenom na té materiální úrovni. Takže ta reinkarnace je logickým vysvětlení toho, co my tady vlastně děláme. A ten smysl toho je, že všechno, co se naučíte a získáte jakýkoliv tak člověk má 8 těl takhle s tím tělem hmotným a v té veškeré vaše pocity, jestli dobrý nebo špatný, jestli milujete nebo nenávidíte, tak jsou v druhé emocionální auře. A všechny vaše myšlenky, když myslíte, nebo veškerý váš co jste se naučili během vašeho života, tak je uloženo všechno v informačním poli ve třetí mentální auře. A to je z toho důvodu, lidi si myslí, že myšlenky jsou v mozku, a pocity, že jsou v srdci. Ale ono to tak není. Ono samozřejmě ono to tam jde do mozku a do srdce, ale principiálně to je úplně jinak. Ty veškeré emoce jsou právě v té druhé emocionální auře a ty myšlenky jsou v té
třetí myšlenkový auře, a to je z toho důvodu, že až jednou lidi, až jednou umřete, tak kdyby to bylo v srdci a bylo by to v mysli, tak mozek a srdce zetlí, že jo, rozpadne se práh a nemáte nic. Vaše veškerý um, vaše myšlenky, um, vaše pocity, tak je to pryč, rozpadne se to a nebylo by z toho nic. A takhle to je vlastně jakoby uloženo na hard disku v těch aurách, tý emocionální a mentální. A když duše se odpojí od těla, tak s těmito těly jde na druhou stranu domů. No a až se, když se ten člověk znova vrátí, se znova narodí, tak vlastně veškerý ten um a vaše poznání máte sebou díky těmto dvou aurám, a to malinký dítě začne postupně ten um provozovat. Takže je to perfektně vymyšlený. Ten mozek, lidský mozek, je vlastně jako, je to podobně jako počítači. Počítač má ramku, operační paměť, a má hard disk. Hard disk v tom případě jsou ty aury a operační paměť je mozek. A ten mozek vlastně je jakýmsi prostředníkem mezi tělem a tímto světem. Mezi tělem a tímto světem, který vám zprostředkovává informace z té přírody, jo? A právě načítá ty informace z té aury. Ale je to vlastně jenom jako operační paměť. Když počítač zavřete nebo restartujete, tak té operační paměti není nic. To je ten mozek. Ale to je ta smrt, start. Ano. Člověk zemře. Tohle, to je třeba, i když je klinická smrt, jo. Když je někdo v klinické smrti, a může být jenom minutu třeba, tak tam je taky restart. Jo? Na tom stroji vlastně tady ukazuje ten stav toho života. Jo, jakmile takhle dlouze vlastně je už jenom ta frekvence té čáry, ta nultá frekvence, tak ten člověk je mrtvej. A v tom případě, jako když vyplze počítač a kdybyste ho zapli a nebyl by tam hard disk, tak se nic nenačte. Ten mozek by vůbec nic nevěděl. Ale díky tomu, že tam jsou ty hard disky, ty vlastně ty aury, tak on to okamžitě začne načítat z těch hard disků, jo? Úplně stejně jako počítače. A to znamená, že poznává všechny příbuzní lidi a všechno. No, takže takhle to je, že to dítě vlastně odmala, když to bylo třeba, řekněme, Paganini, jo, třeba, tak hrál úplně od malinkého dítěte krásně na housle. No a kde by se to naučil, jako kde? V jeslích, ve školce, nebo kde by se to naučil takhle perfektně hrát? Je to už vlastně jeho um, kterým se zabýval už v minulém a ještě v minulém a ještě v minulém a ještě v minulém životě, jo? Kde už dneska byl, nebo když žil, tak už byl mistrem v té hudbě. Jo? Nebo jsou kluci v 10 letech, kteří opravovali třeba ještě v bývalém režimu, co si pamatuju, kávomlenky a vysavače a televize, a v životě to na to neměl žádnou školu, jo? Šlo mu to samo. Tak kde pak to asi vzali, že jo? Už to někdo musel dělat. Byl nějaký konstruktor v těch minulých životech třeba. Jo, to je vysvětlení toho, proč někteří lidé mají tak vyspělý, tak vysoký dar, tak perfektní dar, že to začne ovládat. No je to tím, že už je to stará bytost, která už tady byla hodněkrát, a ten um má vypěstovaný, natrénovaný. Proto je to tak. Taky vidíte, tady ty světy se rozdělou na duše, který tu byly méněkrát, a duše, který tu byly vícekrát. A taky to okamžitě poznáte, když se podíváte kolem sebe, tak jsou ty jednoduchý lidi, kterým stačí napít, najíst, sex, kouřit, a to je všechno, jo, oni po ničem netouží, dokážou sedět v hospodě celý den a
dívat se na tam na televizi nebo si povídat s chlapama a kouřit. Je mu to začalo nešťastný, on je spokojený. Ale jiný vyspělý duši, která už by tady tu v životě nestačilo, tak která touží, aby se učila, aby se rozdávala, aby pomáhala, aby tvořila, aby vyrábila, aby podporovala lidi kolem sebe, jo? To vidíte. Tady ty lidi, kteří mají to solidní sociální cítění, to jsou ty bytosti, které už jsou tady zrozeny hodněkrát a mají tu touhu právě potom pomáhat, učit se a tvořit hlavně, jo. Takže i na tom je vidět ta reinkarnace, jak je tady dlouho, jo, na tom je to pěkně vidět. Můžu do tohle? No, jasně. No. Já se jenom zeptám, já mám třeba kamaráda, který si myslím, že je na duchovní úrovni docela vyspělý, pracuje na sobě pravidelně, a tomu se dějou v posledním, hlavně v tom roce 2020, se mu dějou tak složité věci. Otázka zní tedy, je možné, že bytosti, které třeba dejme tomu jsou vyspělejší, jsou na té úrovni dál, tak ty jejich zkoušky, kterýma budou procházet, budou o tolik ještě větší a nějakým způsobem prostě budou gradovat? Jasně, je to úplně logický, je to jako u nás v našem světě, že není možný, aby vysokoškoláka, abys tomu dal diktát, kde bude AEIO, měkký, tvrdý I a BPM jemně a SZ, jo, to by se vám vysmál, jako, to by byla broně legrace. Tam právě udělaný tak, že podle vyspělosti, inteligence té bytosti, tak se zadávají úkoly. Takže jestliže ta bytost, řeknu, je v šestý třídě, tak se bude podávat láska pro šestou třídu. Když podáte druhou třídu, tak se tady bude nudit, jo. A jak jsem říkal, že vesmír šetří energii, tak je úplně nesmyslný, aby se učil to, co už umí, jo. Proto vlastně z toho vyplývá, že každý život každého člověka je těžký, protože se učí věci, které neumí, jo. Takže ten váš kamarád, jasně, že učí se, co neumí a je to těžký. A potom ještě samozřejmě je to ovlivněno spousty prvky, že je možný, že má strachy, nebo může tam být nějaká pasivita, jo? Nebo něco dělá špatně, nastoupil dráhu, kterou měl nastoupit. Jo? To všechno to může ovlivňovat. To, že se mu dělou různý věci. No. Takže je to vlastně tak, když tomu od začátku, že na té druhé straně, odkud člověk přichází, tak každý člověk má za prvé minimálně jednoho anděla strážního. To je velice vyspělá bytost, je to duchovní tvor, obrovská síla. Anděl nepotřebuje jíst, pít, spát, není ani muž, ani žena a nemá žádný bolesti. A každý člověk má minimálně jednoho anděla, který mu je přidaný okamžitě při narození. A lidi si často pletou to, že si myslí, že ten anděl je tady učí. Jo? No to je to trošku jinak. Ten anděl strážní je to jenom pouze od toho, aby toho inkarnáta chránil. Aby ho chránil, aby dožil toho dne, kdy má zemřít, jo? Tak ono bude celou dobu chránit. Ale na tu výuku a na to vedení, tak to dělají mistři ze 4. a 5. dimenze. Jo? Je to z toho důvodu, že anděl by toho člověka nepochopil, protože je úplně odjinud. Takže on by se třeba hrozně divil, když ženskou opustí chlap, který ho miluje a teď to strašně bolí, že jo, to je jedna z takových nejtěžších věcí v životě, tak on to vlastně necítí, může říct, prosím, jak si najdeš jiný, zajímáš chlapu hodně, nebo když někdo je na vozíčko, má bolesti, jo, tak on anděl si říká, jaký to asi je, jako ta bolest, jo, no, on to nezná vůbec. To znamená, že anděl by vás nemůže třeba pochopit v těch věcech. Proto slouží jenom jako obranný prvek, jo? Protože by z duchovní říše různý potvory nebo démoni mohli napadat tady tu nízkou bytost, jako jsme mi letěli ve třetí dimenzi, tak tomu tam je ten anděl, jo? Který vás chrání z toho neviditelna. A nebo i před různými tady v tom našem světě, aby vás nepřijelo auto, abyste nevypadl z okna a tak. Jo?
ale tu výuku a to vedení to dělají mistři ze 4. 5. dimenze, který ještě si moc dobře pamatují ten náš třetí svět a chápou moc dobře, co to je bolest, anebo když vám někdo ublíží, jo? Proto jsou učiny tady ty mistři z těch nižších vrstev, aby nás vedli a vyučovali. No a ti mistři vlastně je to tak, že oni vám sestaví osnovu podle toho, co umíte a neumíte, takže vám sestaví osnovu toho, co tady máte na tom světě vykonat. Vykonat pomoc, povzbudit, ovlivnit, vyrobit, změnit. Jo? Tak jsou takové úkoly, je taková osnova, co se musí stát. A oni vás vedou a zařídí to, že se seznámíte, že vás dopraví nějakým způsobem, nebo potřebujete informace, tak jste v knihovně a ta kniha normálně třeba sama spadne na vás, jo, nebo vám natočí hlavu na tu knihu. Takže takhle způsobem, nebo na vás mluví, jo, že to můžete vnímat, tu informaci. Tak takovým způsobem toho člověka navádí. No a těch učitelů, těch mistrů má každý více, protože je to jako ve zborovně u nás v tom světě máte učitele na různý předměty a tak to je, že i ti mistři se během toho života mění a vyučují vás tomu, čemu jste byli předurčeni. Takže to je s těmi mysli, že ta osnova, to, co máte tady udělat, je daný napevno. A samozřejmě zbytek, všechny možné věci si můžete ovlivňovat. Jenom tady tu osnovu ovlivnit nemůžete. Jo, my žijeme v kvantovém světě, takže my si můžeme rozhodovat a ten život si upravovat podle toho, jak chceme. Ale samozřejmě to neplatí to, když tam je ta konstrukce a to se nedá změnit. Jo? Je možné to tak, že to je takzvaný inkarnační plán? Ano, je to inkarnační plán a to se musí, to je jako když vysokoškolák v tom prvním semestru má nějaký předměty a je tam látka, kterou se naučit musí, jinak propadne a musel by znova, jo. Tak to je úplně stejný. Ale samozřejmě je tam ta konstrukce, je tam dalá ta látka, říkám až a co se musí naučit, ale mezi tím ten člověk může randit s holkou, může si u toho, když se učí jíst třeba ovoce, pouštět si hudbu, víte? Může tomu cokoliv, jenom se to musí naučit. A tak to je i s námi v životě. No, a samozřejmě jsou pouze dvě cesty. Staří Číňané měli takovou moudrost, říkali, že buď to se ten inkarnát nechá vést a pak se mu daří a všechno je v pořádku, je zdravý, anebo se nechá vlét s tou cestou a to zavlasí a to bolí. Takže je jenom na nás, jestli tu cestu přijmeme, i když je těžká, anebo jestli člověk bude mít strach a bude líný a bude se tomu bránit. Jo? Takže je zapotřebí, že chci a dělat aspoň malinký krůčky, jo, v té cestě. A když vybočíme, tak to je vejprask, jo. Ale samozřejmě ty mistři nechtějí nikomu ubližovat, to musí svým svěřenci, protože oni nás opravdu milujou a mají nejlepší úmysly s náma, ale je to jako, když máte dítě a to dítě se nechce učit nebo dělá něco špatně, tak ho taky potrestáte. Ale není to tím, že byste z toho měli radost, že jo. Je to pro jeho dobro, že se rychle vrátí zpátky na tu cestu a začne se chovat slušně a bude se učit, aby z něho něco bylo. No. Já jsem si vždycky říkal, že vzhledem k tomu inkarnačnímu plánu, jak jste o tom hovořil, no, tak jsem to nazýval dvěmi termíny a to znamená inkarnační plán vědomí a nevědomí. A mně přijde, že když ten člověk skutečně se v tom potácí a teďka žije v tom plánu, tak jak byste říkal, že se může nechat vést, anebo může se nechat vléct, tak mi to právě přijde ten rozdíl mezi tím vědomým a nevědomým inkarnačním plánem, kdy vlastně vy nevíte, proč se vám to děje, čili to máte velký problém vůbec přijmout jako takové, anebo pokud jste vědomější, dochází vám do praktiky, tak to přijímáte trošku jinak. No a já si myslím, že to všechno ostatní ten zbytek dodáte vy.
Jo, hlejte, ono by to bylo potom ale nespravedlivý, jo, kdyby to bylo takhle, že vlastně by člověk neví, co má dělat. Ale tam jde o to, že člověk musí mít otevřenou mysl a musí poslouchat tu intuici, protože jednak na vás mluví ty mistři a jednak na vás mluví vaše vlastní duše. A teď jde o to rozeznat, kdy na vás mluví duše a kdy na vás mluví mozek. Jo? Vždycky tam máte dva hlasy, když se rozhodujete, jeden říká ano, druhý říká, že ne. Lidi říkají, že to ta první myšlenka, tak většinou to taky je pravda, ale nemusí to být pravda, jo? Že ta první je správná. Ale většinou to tak je. Já vám poradím, jak posluchačům, jak poznáte, co je mysl a co je duše a od tohoto dne vlastně už velice rychle rozlišíte a tím pádem se postavíte správně nebo se budete správně rozhodovat. Mozek, jak jsem říkal, je to jenom prostředník mezi vaším tělem a mezi tímto světem, tak on vychází pouze ze zážitku a umu a toho, co se naučil v tomto životě a všechno vám vysvětluje zdlouhavě a logicky. Mnohými slovy a zdlouhavě, jo, vám to vysvětluje. Když to duše vám, když se zeptáte, mám tam jít, tak duše řekne, ne, nechoď tam, nechoď tam. Jo, nebo dvěma slovy, nedělej to, běh pryč, ale víc vám neřekne. Jenomže duše má vždycky pravdu, protože na rozdíl od mozku, ona zná budoucnost, jo? Když to mozek ten, tu budoucnost nezná. Člověk chce koupit třeba dům, takže projede spousty míst a pak se mu zdá, že tohle místo u řeky, cena, jo, mozek vám řekne, no, když to ono, to kup, je to u řeky, hele, palouk pěknej, v dobrém stavu, dobrá cena a bude vám to počítat, kalkulovat, to je mozek. A řekne, kup to, kup to. Ale duše, protože ví, že za 3 roky se tam rozvodní řeka a zatopí tu chatu a strhne to, tak řekne, nekupuj to. Jo, a ten mozek mu to bude divný, protože všechno mu to vychází pozitivně, ale on nezná tu budoucnost, že ta řeka se zatopí tu chatu. A tak to vlastně je v tom našem životě. Sami, každý z nás, posluchači si můžou vzpomenout na různý věci v životě, když ten vnitřní hlas tam už vlastně řekla třeba, neber si ho, neber si ho, neber si ho. Ale proč je hezké, ale ti je to milé a ne, neber si ho, neber si ho, protože to bylo potom, že bude opilec, jo, bude trápit ženskou. Jo, nebo nechoď tam, uteč. Jo, nedělej to. Nebo naopak, běž, udělej to, jo. A pak litovali toho, že to udělali, jo? Ale ta duše vás varuje vždycky správně. Ale jenom jedním nebo jenom slovy. Ale bude těžko už to posluchači můžou poznat, co je duše a co je mozek. Víte, co je zvláštní tady v tomhle příkladu, který jste uvedl? Třeba je docela srandovní se pobavit s někým, kdo třeba byl vícekrát v životě rozvedený. A když je to třeba muž, tak prostě se ptát, jako co... Já si když si pamatuju, že jsem se bavil s jedním člověkem, který asi, já nevím, 5krát nebo 6krát se rozvedl a znova oženil. A já mu říkám, hele, prostě byla ta žena nějaká jiná. A on říkal vždycky, no ten první rok, ale potom se stalo, že se to jako kdyby vrátilo do těch kolejí a to, co mě ta první žena dělala, tak to mi dělala i ta druhá. A mně došlo, že když ten člověk nezvládne tu životní zkoušku, jako kdyby tu ženu, tak se může třeba najít třeba partnerek a ty partnerky mu budou hrát ten scénář úplně stejně, protože tu danou látku musí zvládnout. Souhlasíte s tím, nebo? Ano, ano, to je úplně přesně tak to je, přesně tak to je. Jo, že ta žena, nebo ten muž se neuměl správným způsobem chovat tíženě, no a když se to nenaučíš, to je jeho úkolem, tak to bude první, druhá, třetí, pátá, desátá, každá bude stejná, jako jo. Až dokud se tu látku nenaučí. A nebo žena řekne, kamaráce, je, ty máš štěstí, takového hezkého chlapa hodného, ty máš štěstí. No ale to není štěstí. Ta žena se už naučila dávat lásku a starat se o chlapa a dělat, komunikovat s ním a chtít se dohodnout, aby to bylo v pořádku. A ta už se to nemusí učit, ta už v každém životě dostane hezkého, hodného člověka. Bude se učit i jiný těžký věci. Mm-hmm. No. No, takže
takhle to jde, takhle to funguje. Tak buď to chceme, protože ten vesmír, vlastně ten jeden z těch zákonů říká, nemusíš být byt, pokud to pochopíš a budeš to dělat správně. Takže je to jako, znáte někoho z základní školy, kdo se nenaučil třeba číst, jo, to není takové, že jo. Ale i když nechtěl, tak dostal tresty a byl by doma a dneska číst umí, že jo. A to samé je s náma, že ten úkol, když tam je, tak se chtě nechtě se to bude muset naučit, jinak bude byt. Takže a pak se to stejně naučí, že jo. Jediný způsob, kdy se to nenaučí, je, že si vezme sám dobrovolně život. No ale to samozřejmě to je potom mazec, jo. To si člověk musí hodně, hodně rozmyslet, než něco takového udělá. No, když jste tohle vzpomněl, já nevím, jestli mi dáte minutku na to, řeknu vám takový zajímavý případ a můžete k tomu třeba dodat ze svého úhlu pohledu, jak to vnímáte vy. Poslouchal jsem jeden pořad a tam mluvil jeden člověk, který se zabývá právě těmahle věcma mezi životem a smrtí a on říkal jednu takovou příhodu, kterou zažil u svého jedné své klientky, která mu sdělila jednu takovou pozoruhodnou věc, kdy taky měla syna, potom se rozvedla a v druhém manželství prostě měla dalšího syna, který měl 3 léta a v těch 3 letech ten starší syn se, nevím teďka důvody, ale prostě on se oběsil. A teď ona byla z toho taková špatná, byli na tom pohřbu a když přišli domů, tak prostě byla taková lítostivá, ten 3letý mladý syn přišel za ní a říká, a ona říká, víš, to je tak strašné, tvůj bratr nás opustil a podobně a on říká, vidíš, tady to máš, když si nám to ty tenkrát udělala, tak my jsme byli taky hodně smutní. Takže vlastně se tam obrátili ty role, vyzkoušeli si to a je to zvláštní, že někdy až tak do takových vysokých extrémů se to musí hrát. A já jsem mnohdy na tom uvažoval, že prostě ten člověk, jako ta duše, která si ten život musí vzít pro to, aby nastavila zrcadlo tomu druhému člověku, že to mnohdy jsou brutální zkoušky teda. No jasně, a se třeba rodí děti rodičům, a to je mistr, jo, to je velice vyspělá bytost, která ty rodiče naučí, jo, svým chováním a příklady a myšlením. Mm. No to tak zkrátka je, že to jsou vlastně kulisy, jo, kolem člověka jsou kulisy, rodina a přátelé, kteří vás učí, aby se to člověk naučil, to se naučit má. Jasně, proto tím pádem se dá předpokládat, že i ten první je vlastně ten rodinný kruh, že skutečně jsou ty rodiny, které dejme tomu tu interakci v rámci té inkarnace, prostě si hrajou navzájem a mají prostě tu hru jako kdyby rozehranou a ty kulisy si tvoří vlastně, jeden je takový, jeden je druhý a třeba ze svého úhlu pohledu vím, že v té inkarnaci prostě se rodí 2 typy lidí v tom prvním rodinném kruhu a ten jeden je skutečně ten mistr, ten, který většinou vám je velice nepříjemný, protože to je ten, který vás peskuje a pořád vám říká to špatné a pak je ten anděl stražný, který prostě vám dává tu lásku, je na vás milý a prostě kterého jako máte strašně rádi, ale učíte se většinou od toho, který vám prostě nastavuje to zrcadlo a dává vám jako za uši, jo? To tak v životě bývá, když se na to vzpomenete, že jo? Ano, to ty nejtěžší zkoušky, ty nejnepříjemnější jsou pro tu duši nejvýznamnější. No. Já bych navrhnul, ať se trošičku zrelaxujete, že bychom dali jednu písničku a dáme si takovou pauzu a potom budeme v tom pokračovat. Jsem vybral takovou krásnou věc, která se mi líbí od kapely, která se mi Los Lobos a tak si ji pojďme dát. Takže ještě jednou krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, jste na frekvenci Svobodného vysílače CS. Máme tady dneska vzácného hosta Petra Ravítka. Bavíme se o všem možném, o životě, o inkarnaci. Slyšeli jste určitou výzvu, takže máme tady Petra, pokud chcete, můžete mu napsat, nebo nám můžete zavolat a já předávám zase slovo, aby jsme se dozvěděli něco poutavého, něco zajímavého, něco ze zákulisí a v takovém pojetí, v kterém jste to třeba ještě vůbec neslyšeli. Petře, máte slovo. No, tak já navážu dál. My jsme se teďka bavili třeba, jak to je na té druhé straně s tím inkarnačním plánem, tak jak to vlastně vám funguje. Pokud je to třeba vrah nebo člověk, který ubližuje lidem,
tak ten si samozřejmě nemůže vybírat nic, jo, z toho, co by se chtěl naučit v dalším životě třeba, jo. Ale když je duše, která se chová slušně, tak si může vybrat, co v tom dalším životě by se chtěl naučit, jakou cestou by chtěl jít, jestli by se chtěl muzikán, sochař, nebo technik, nebo co by chtěl zažít, nebo se naučit nějaký vztahy. A může si vybrat. Ty místy samozřejmě mu doporučí rodinu a nebo různý přátelé a tak a místa a bydlení a školy a ten zrozumět si to může vybrat sám. No a pokud to je člověk, který ubližoval lidem a byl svoje děti třeba, tak ty místy řeknou, jo, tak takhle, ty jsi byl svoje vlastní děti, jo, bičem. No, tak teď ti dáme, půjdeš do rodiny, do feťácký rodiny a tam ti budou taky ubližovat. Víte, takový dělá třeba potom vidíte v televizi, jak má holčičku, 9 let a jak jí topí ve vaně, jak jí mučí, jak jí to. No a člověk jí lituje, že jo, ale ona vlastně sama to dělala, jo. Ubližovala lidem a dětem kolem sebe, takže ta duše, to je taková duše, která si nenechala říct a která nepochopila, že se takhle dětem chovat nemá, tak to potom musí, to je zákon, když to nepochopí, tak to musí prožít na vlastní kůži. Takže od toho se odvíjí ten inkarnační plán. Když ubližuje a dělá zle, tak podle toho se udělá ten inkarnační plán. Myslíte si, že tím pádem to, ta úroveň těch duší je na tak rozličné úrovni, protože já si myslím, že každý v tom duchovním světě by chtěl jako postupovat rychle a podobně. V čem to vlastně je, že jsme tak diferencovaní, že někdo to chápe rychleji, někdo pomalej, je to ve vyspělosti nebo v té délce, jaké už se tady pohybuje v tom prostředí a kolikrát je inkarnovaný. Jak si to vysvětlete vy? No, jednak to je to, že ty duše mohly být v jiných světech, nebo jsou nový duše, jo, který, a duše, které už tady jsou 100 tisíce let, to je jedna věc, jo, že sem ty nový duše přicházely úplně z jiných světů, jo, nebo dokonce z první dimenze, z druhý, my jsme momentálně ve třetí, jo. První dimenze, to je kamenná říše hlavně, voda a různý živly například. Druhá dimenze jsou rostliny a třetí dimenze jsou živočichové, to jsme my. Takže ty duše vlastně, ty mladé duše můžou pocházet třeba z té druhé říše, té rostliny, který potom přichází na živočicha. Jo, že třeba je to pes a to už vidíte, ten pes už ho učíte, už s vámi leží na tom, na sedačce, kouká na televizi, baví ho to, jo. Já mám taky pejska jelšírku a když zlobí a potřebujeme mít chvilku klid, tak ji pustíme popelku starou, černobílou. A to vydrží půl hodiny se kouká na to. A, no, a už zná ty zvyky, jo, že už boty čnese a už ví, jak se to chová a takovýhle pes už potom se může připravovat na to, že se další život bude inkarnovat jako člověk, jo, že už se pomalinko seznamuje s těmi zvyky. No a samozřejmě takovouhle duši, která byla zvířátkem, tak ho nemůžou dát nikam do vyspělé Evropy, ale dají ho třeba do pralesa, jo, kde se ještě ty lidi chovají podobně, že mají blíž, že jsou blíž spjatý s tou přírodou, tak. Jasně. No, jasně. No. To, že vlastně to zvíře víceméně funguje na té půdové bázi, že ano, skutečně ano. Spíš jako než na rozumové bázi jede půdově a čím je to zvíře jako kdyby víc pěto s tou přírodou je divočejší, tak tím ten půd. Ale i zvláštní, já jsem vždycky říkal, že spousta lidí se může od těch zvířat učit. A potom říkat si, že třeba, já nevím, že jsou míň vyspělé třeba rostliny, když ty rostliny, nebo i ty zvířata, i ty rostliny nikdy nejednají takhle, že by destruovali třeba to životní prostředí, tak jak je destruuje člověk, který by v té evoluční bázi měl být třeba o stupeň výš. Jako jak si tohle třeba vysvětlujete? No, každopádně
ta rostlina nikdy nemůže být výš než člověk, to je jako první dimenze jako jesle, druhá jako školka, třetí jako vysoká škola, jo. A tam jde o to, že ty rostliny a zvířata třeba, tak oni jsou napojení, oni nemají tu rozhodovací schopnost, jak máme my, jo. Taky oni nejsou ale pod karmou, jo, že oni jako, myslíte si, že třeba takový pavouk, síť, že počítá tak, teď ještě udělám 12 řad hladce a dolů 17 řad obrace. Ne. Oni jsou napojeni na inkubační pole a dělají pole, oni se nerozhodují, oni jsou jenom napojeni. To znamená, že oni tady nemůžou dělat, aby ničili přírodu, protože oni jsou naprogramovaní, oni si nemůžou dělat, co chtějí. Když to my, naše inteligence, máme ten ještě mentální aspekt a máme svobodnou vůli se rozhodovat. No a tím to je. A to, že někdo je inteligentní, to ještě neznamená, že je moudrý. Takže i inteligentní člověk se nechá podplatit a ten svůj a místo, aby použil k dobru pro lidstvo, tak začne ničit. No. Jo, to je známo vlastně, že pokud někdo se ohání jenom tím IQ koeficientem a nebere vlastně v potaz ten emoční koeficient, tak prostě je to taková úsměvná věc, protože samozřejmě je bytost, je ten člověk brán jako individualita a já jsem vždycky říkal, že krásně to je vidět na tom, když ten člověk třeba skutečně zůstane stejný, když třeba požije nějakou tu látku, třeba zrovna alkohol, tak tam se to krásně ukazuje, že třeba spousta my jsme hrávali sympozi zubařů nebo doktorů a podobně a ti, když se prostě s prominutím jako kdyby napili, tak se z nich stávali prostě neskuteční typci primitivové a přitom potom je to normální člověk, který třeba může být zedník a on se prostě s prominutím napije, ale zůstane pořád stejný, to znamená, že u něho, jako kdyby ty blokátory, které prostě vám řeknou tu pravdu, tak ty se prostě spustí a on si na nic nehraje. To znamená, on nepředstírá, jo, tak třeba kolikrát ten člověk, který je studovaný nebo má ty věci do školy. Myslíte s tím? No, ano, ale tím, že jsme prošli vlastně tou první dimenzí a druhou dimenzí, takže každý z nás máme ty zvířecí půdy, každý z nás to máme, jo. Tam je taková škála, jestli představíte třeba pravítko, který je postavený na výšku, tak dole jsou ty zvířecí půdy a nahoře jsou ty andělský, jo. A takže my máme to i to, ale záleží na tom, kde se pohybuje fiktivní ručička, jo, u toho pravítka, třeba u, jak se tomu říká, no to je jedno, kde se pohybuje, jestli nahoře, ve středu nebo dole, jo, na tom záleží a to je právě, tam se jedná o to pochopení, že chci být dobrým člověkem, tak se pohybují ty lidi v těch andělských číslech nahoře jako to pravítka, anebo se budou chovat jako primitiv, tak se budou častěji pohybovat dole, jo. A není to podstatné právě to, co, o čem se bavíme, není to ten koeficient, který právě určuje, v které té části té tabulky zrovna jsme, nebo na tom pravítku? No, je to vlastně už daný i v těch minulých životech, že jo, když ten člověk pomáhal a obětoval se, nakonec dal třeba i život za lidi, tak to je sakra znát, jo, tady, kde se pohybuje, jako u toho pravítka. A taky říkám lidem, když chtějí neustále se mě ptají, jakou mám auru, jo, že to je takový alibismus, že by chtěli potvrdit, že jsou hodní. Paní, která pomluvá lidi a chce vidět, jakou má auru, ne? No a jako třeba jí mám říct, jako. No, paní, nic moc teda jako pomlouváte lidi, jako asi myslíte, že máte auru. No tak říkám, to se mě paní ptát nemusíte, jakou máte auru. Přece víte, jestli jste oblíbená, jestli lidi vás rádi navštěvují, když už přijde rodina nebo přátelé, jestli tam zůstávají dlouho u vás, nebo mám popřeju, kdo rozdělám utíkají procese. Takže to každý člověk, když chcete vidět, jakou máte auru, jestli světlou nebo tmavou, tak se podívejte, jestli jste oblíbený a jestli ty lidi vás vyhledávají a jak dlouho jsou u vás. Lidi, kteří mají hezkou auru a chovají se hezky,
tak ty lidi od nich nechtějí pryč, musíte vyhánět. A, je to tak? Ano, máte přesně pravdu. Mě teďka poslal host tady jeden mail, nebo poslal mi na Skype a představte si, že v jeho niku vlastně je takový podobný pejsek, jak máte vy toho většího. Jako jo. A teď mi tady píše, máte velice dobrého hosta, dnes se vám to povedlo, skvěle pozdraví do studia Morava, my moc krát děkujeme za pozbuzení. Ten skvělý host se jmenuje Petr Davídek, přátelé, je to jeden z předních českých léčitelů, takže samozřejmě můžete ho pozdravit. Já si myslím, že vždycky každý takový pozdrav, pochvala tomu člověku, prostě pokud je energeticky, tak mu samozřejmě můžeme to udělat dobře, i když si myslím, že zrovna náš host Petr Davídek má to ego zpracované už dobře. No, děkuju posluchači, to víte, že to potěší. A on má pejska, já mám Ridgebacka, jo? On tam má latí Ridgebacka. Ne, já jenom se tak dívám, jak on má trošičku takovou, jako kdyby lisinku na tom, ale má v tom niku prostě psa. Jo, takže, jo. A já jsem si všiml, tak. On tam běžel, protože já se přiznám, že mám pana na Skypeu, jako kdyby ve videohovoru, takže jsem viděl, jak jeho pejsek ho tam pobíhá. Akorát toho vašeho Yorkshireka jsem ještě neviděl, já někdy vám musím. No, máme dva Yorkshireš. No. Tak Pavel taky pískač, no, tak kdo má rád psi, tak má rád lidi. Já jsem teďka zrovna měl v čekárně včera, to je chlapík, který má teda ošklivou nemoc a on nemá rád ty psi, jo. No a byl tady s manželkou a teď jsem říkal, tam je v čekárně, když se chtěli pohladit pejska, a já říkám, ne, tam je pán a on nesnáší psi. No a když jsem potom vyšel jakože další, tak jsem si udělal legraci, já jsem držel tu moji linku, to ještě dal v ruce a říkám, pane, podešte mi na chvilku, no ten se málo zbláznil, jo, si dělá tam určitě legraci. No já si pamatuju, že moje máma, která kdysi, ona hodně pekla, tak mi kdysi poslala s takovýma skleněnýma trubičkama, ať ho někomu vrátím, a tak já jsem tam šel a teď oni měli takovou psa, on byl na zápraží, tam někde prostě ležel a teď tak já jsem, teď tam byl na tom plotě, bylo pozor, zlý pes. A já jsem tam vyšel a teďka on a říkám, je nazdar, jak se máš, a teď jsem ho pohladil a teď zvoním na ty dveře, paní otevřela, teď se tak rozlíží a strašně říká mi, pojďte dál, rychle. A já říkám, co se stalo? A já říkám, my máme puštěného psa. Já říkám, já vím, on všechny pokouše. A říkám, tenhle, co tady leží, on vás nepokousá. Říkám, ne. No. Ale to bylo to, že já třeba už od malička, když jsme, my jsme kdysi, jak jsem měl asi 3 roky, tak jsme měli tartanského čuvače a on měl psínku, tak ho naši dali utratit a já jsem podvědomě cítil, že ještě něco je. A moji rodiče mi potom říkají, si 3 dny nebo týden si nejet, jo. A vždycky, já, další takový příběh jsme měli berana. A já jsem vždycky k tomu beranu utíkal, když mě tata něco sem provedl, tak mě chtěl třeba zbít, tak jsem utekl k tomu beranu, on všechny bodl, jenom mě ne. A když ho potom zabíjeli, tak ten řezník pak za mnou přišel a říká, ty jsi na něho myslel, že? Já říkám, a já fakt tenkrát jsem stál a teď jsem si představoval, jak je hrozné pro něho, že musí umřít, jo? On říkal, on nemohl umřít, jo? A to bylo zvláštní, mě to vždycky provádělo takhle jako prostě od malička a těch případů jako bylo takový zvláštních, protože si pamatuju, že jsme měli s takovou pána, ten tady se stavělo nad náma, my jsme si z těch stavba hráli a když si tam bylo hnízdo ptačí a já jsem byl strašně zvědavý, jak ti ptačci vypadají, tak jsem to sundal a on mě v tenkrát jako viděl, kdo to byl, on mě jako nenadal, ale teď mi vysvětlil, jak prostě by asi mě bylo, kdyby prostě ti moji rodiče, jo, a jako já si, to už je možná 50 let a já prostě pořád to mám na paměti, protože ten člověk zvolil správnou formu toho, jak mi to řekl. Jo? Já si myslím, že je strašně důležité volit tu správnou formu. Jo, je to Jack Russell, říká tady pán. Jo, Jack Russell, no, to je velice chytrý pejsánek, jo, Jack Russell. To mi mají ti američtí prezidenti, ne? To nevím, ale co jsem viděl, tak to jsou velice chytří psi. Šikovní, krásný. Hlejte, já bych ještě tom, a pak se vrátíme k reinkarnaci, že třeba lidi čekají, abych to dopovídal, ale ještě využiju to, když se zrovna bavíme o těch pejskách a těch zvířátkách, tak bych jsem chtěl říct posluchačům jednu takovou věc důležitou, že abyste věděli, že jeden z těch zákonů vysvětlu říká, co zaseješ, to sklidíš. Je spousta lidí, kteří si pořídí pejska nebo nějaký zvířátko,
A potom už ho nechtěj, protože mě obtěžuje a kajdí, nebo musí mu, má třeba cukrovku, tak musí mu dávat prášky a pak ho nechají ucrtit, jo, třeba ve třech letech, jo. Tak jenom pro ty z vás, kteří by takhle chtěli smýšlet, tak vás varuju, že až jednou budete nemocní, nějak třeba víc a budete prosit, Boha Bože, prosím tě, pomoct mi, já chci ještě žít, já mám ještě vnoučátka na to, tak pak se vám stane úplně to stejný, vlastně, že vám se to nebude pomoženo, protože jste píchli injekci tříletýmu pejskovi, který neměl žádný bolesti, chodil všechno, jenom by se mu musel dávat prášky, takže pozor na to, co zase tě to schodíte. A to samý platí třeba o rostlinách, o stromech, jo. Že někdo potřebuje vyudit, zabije plasma, zabíječko potřebuje vyudit, já znám taky případy, tak porazí krásný strom, jo. Pozor na to, to je úplně to stejný. Až v životě byste potřebovali, a budete prosit, aby dopadla operace správně, abyste neumřeli, tak potom se může stát, že na to umřete, že vám nikdo nepomůže, jo. Protože existují ještě jiné možnosti, že jo. Když už toho pejska nechcete, tak se podívejte po sousedech, se zeptejte, dejte inzerát, a nebo jsou útulky. Ale zabíjet pejska, který nemá bolesti, tak to je, na to si musíte dát opravdu pozor. Jednou nebude to moc na nohy a si vemte, že byste nemohli na nohy, ale neměli byste jiný bolesti a teď by vám píšli někdy, co byste umřeli. Tak jenom pozor na to, jo? Tak, teď bych se... Protože tam je ten soucit, že musí mít člověk, by měl mít soucit se zvířaty, a když si zvířátko bere, tak musí počítat, že těch 10-15 let s ním bude, že jo. Musí na to být připravený. A když ho nechci, to se může stát, to je vývoj, nebo se rozvedou, ale jsou ještě ty jiné možnosti, jako internát, sousedy, nebo útulek, ale ne ho zabíjet. Já vám řeknu jednu takovou zajímavou věc, když vlastně opouštěla ta moje fenka, jo, jmenovala se Phoebe, prostě byl to yorkshireský teriér, byla hodně, prostě měla velký rodokmen a podobně, tak ona už byla prostě špatná, my jsme jako kdyby už nás obtěžovala, protože ona už třeba prostě se počuravala do toho plíšku a rodina na mě tlačila, ať ji prostě nechám utratit, jo. A já jsem se na ní podíval a já říkám, hele, co, já vím, že ty potřebuješ ještě těch 7 dnů a ty už ses rozhodla prostě, že už půjdeš, jakože prostě půjdeš dál. A říkám, a to rozhodnutí je na mě, já jsem tady prostě ten pan se, pokud chlap tu roli přijme, tak mě si dupnul a říkám, ne, říkám, já vám vyhovím jedině tehdy, když prostě těch 7 dnů ona ještě přečká, ale já říkám, já vím, že tak do 4-5 dnů prostě ona už půjde na tu svoji cestu. A teďka prostě přišel den, já jsem noční pták, celkem jsem se na záchod a tam byly ty plíšky, on tam spaly obě dvě a teď jsem viděl, jak ta Fibinka už tam tak divně leží, tak jsem ji ještě pohladil. Ona na mě zavrčela a já jí říkám, ježiš, promiň, já vím, ty už jsi byla na odchodu, já jsem tě strnul. A říkám, splnila jsem všechno, co jsi tady měla udělat, prostě běž. A ráno už byla prostě po smrti, jako no. No, takhle to je nejlepší, no, když se to bude dělat. Ale někdy zkrátka ten pejsek nebo zvířátko má bolesti a tam zkrátka, když to máme člověk na sebe, že by umíral v bolestech, nebo že by měl bolesti, tak by začal sám chtěl ty injekci, že jo. Ale nejde to u nás. Ona neměla, tam ona to, prostě jako nemohla už na ty nožky, ale já jsem říkal, že prostě nechám přirozeně, ať prostě všechno tak, jak má být, jo. Já říkám, já prostě ty zvířata mám rád, moc rád, jo, a když si na to vzpomenu, tak vždycky mi to ještě dojme. No, to je jasný, to je, každý pes je ojedinělej. No, podle zákona vesmíru by to mělo být tak, ten zákon říká, že když ti vesmír veme něco, co miluješ, máš rád, líbí se ti, tam potom vznikne díra, prázdnota, tak podle zákona vesmíru ten vesmír připravil něco krásného, proto člověka nesmí dlouho zůstat prázdná díra, jo. Když je to sklenice s dobrým vínem, džusem nebo s něčím dobrým, tak se, a vypije se to, tak ta sklenice není určená, by byla prázdná, ale by se tam dolilo. A to samé je s pejskem. Když ten pejsek umře, tak by je rozumný, pokud to je pejska, že ho nahradit, protože ta bolest, která ho svírá tou smrtí, že ho to pejska,
tak se to stlumí s tím. Jo, je to jednový štěňátko, to, který vás nenechá na pokoji a brečí a hraje si s váma, volizuje vás a nemá to čas být smutný. No ale někdy jsou lidi už starší, že jim je třeba 80, takže už potom jasný, že si toho pěstka nepořídí. No nic, ale pojďme ještě pokračovat dál tý reinkarnaci. My jsme skončili tím, že na té druhé straně ty mistři nebo vám navrhou ten plán, jo. A jak jste říkal, že vždycky v té rodině je nějaká dominantní osoba, třeba když je to ta duše nebo ta bytost projeví zájem být na naší planetě hudebníkem, no a ty bys řekl, dobře, můžeš studovat hudbu a být hudebníkem, ale pamatuj si, že budeš muset prožít 20 životů, se věnovat hudbě a nakonec se staneš mistrem. Ale uvědom si to, že vesmír do tebe bude investovat a potom očekává, že budeš dávat. Jo? Jako v bance, že budou úroky, jako jo? Že oni, ten vesmír budou všechny podklady. Ty rodiče, kteří jsou nadaný hudbou, budou mu dělat cestu, aby se stýkal s přáteli, který rozumí hudby a tak dále, jo. Tak potom ten vesmír bude chtít kasírovat tím, že ten bude dávat lidem. A oni lidi, když mají třeba nějaký bloky, nebo je jim smutno, nebo někdo je urazil, nebo se trápí, a když potom poslouchá hezkou hudbu, tak ta vibrace té hudby vlastně odblokovává tu špatnou náladu nebo ten blok, jo. A tím vlastně ten inkarnát, ten hudební splácí to, co do něj bylo vloženo. Ale jestli jsou upozorňovaný na to, že bude muset jít tou cestou 20 životů a že to nepůjde, že řekne po 5 životech, že už nechce, jo, že si to musí ten člověk rozmyslet. Protože ten vesmír nebude investovat do něčeho, co se nevyplatí. Takže, když je to třeba hudebník, jako zrozenec, tak v té rodině je třeba aspoň jeden, taky nebo mamka, který rozumí hudby, nebo je to učitel hudby a který ho v tom povedou, jo. Je už jim udělaná ta cesta jako pro toho hudebníka. No a takže takhle se udělá ten plán, ta osnova, a ten člověk potom jde tou cestou a jak jsem říkal, tak vaše duše, případně vaši mistři na vás mluví, takže každý člověk by měl poslouchat, co vám to říká, a není možné, aby vás napadlo, že byste měli dělat konzervatoř, když místo třeba nějakou ekonomickou, když vás to napadne, tak to není jen tak, že vás to napadne, ale má to nějaký důvody, jo. A když se lidi poslouchají, co mu to říká, tak vlastně bude správně. A samozřejmě, čím ten člověk má lepší auru, jako vyšší vibrace, tak tím je lépe vyladěnější a víc tomu rozumí, těm hlasům, nebo těm myšlenkám, co mu říkají mistři nebo duše. Jo. Čím je člověk lepší, tak tím hůř slyší tady tu intuici. Víte co? Já se omlouvám, že jsem do toho skočil, ale možná, že taková zajímavá informace, kterou si naši posluchači budou moct sami vyzkoušet, tak když třeba, já nevím, jestli se vám to stalo, já budu rád, když mi to potvrdíte nebo vyvrátíte, ale mně se třeba stávalo, když jsem jezdil na těžké obchodní jednání nebo na různé schůzky, kde jsem si nebyl jistý tím výsledkem nebo nebyl jsem si jistý, jak ten dotyčný na mě bude reagovat, nebo jsem viděl dopředu, že to bude velice nepříjemné jednání, tak jsem požádal toho anděla stražného, toho dotyčného člověka, svého anděla stražného jsem požádal, aby se spojil s tím andělem stražným toho dotyčného a aby mi vlastně jako kdyby vyjednal takovou azylovou dohodu, a ono to většinou fungovalo. Jako máte s tím, pane Davidek, nějaké zkušenosti? Jo, za mnou třeba přijdou mistři cizích lidí a řeknou mi třeba, že za měsíc přijdete na ten, jo, a abych mu třeba s ním něco probral, že
že je hodně třeba špatný cestou, že já když přijde, tak už ho třeba čekám, jo. Takže když ani nevím, jestli objedná a tady ho myslím, už mi tak jsem šel říct, jako bych s ním pomohl o nějakým tématu, aby nebyl byt. No. Ale já se teda ještě vrátím k tomu, k té inkarnaci. Ano. Takže se udělá ten plán a potom vás to vede v tom životě. A tam je už vlastně hodně takový prapodivný v tom, že hledáte holku, jo, s kterou budete žít a kterou si potom vemete. Nebo hledáte dům, jo, půl roku budete skánět dům, nebo budete mít syna. Narodí se vám syn a budete těch 9 měsíců budete hledat to jméno, ale budete se moc dohodnout. A největší legrace na tom je, že všechno tady to už je dohodnutý předem, jo? Jak se bude jmenovat, kde budete bydlet, kolik budete mít sourozenců, jaký budete mít kamarády, jo? Jakou školu, kde budete pracovat, jo? Že třeba i ty lidi, co chodí do školy, dělá třeba střední nebo výšku a mají strach, že to neudělají, to už dávno je napsané, kde bude pracovat, jo? Jakou bude mít školu. Že ty lidi se nemusí bát. Ale tím nemyslím, aby byli pasivní, aby se naučili. Jako, jo? To... jo, chápu. No. Já vám řeknu takovou zajímavou věc ze svého života, protože tak sami asi jak vy, tak my jsme ještě vyrůstali v té době třeba, kdy vám neřekli, co budete mít za dítě. Protože můj syn, jako když se narodil, tak vlastně se narodil v roce 85. V tenkrát ještě jako moc takových těch ultrazvuků a podobné věci nebyly. A víte, co bylo zvláštní, že my jsme se ženou, když se nám narodil první syn, tak bychom neměli pro děvče ani vybráno jméno. My jsme prostě věděli, asi věděli, že to bude syn. Když jako druhá se narodila dcera, tak prostě to samé. My jsme neměli jméno pro kluka. Prostě my jsme věděli, že to je holka a dokonce, když se i narodilo mým dětem, vnoučata, tak já jsem vždycky věděl, co to bude, jo? I když nám to děti nechtěli říct. Jo. No, to je tam vaše duše, tak všechno ví, že vám může sdělit. Když jste vyladili, tak vám může říct ty věci. Já to spíš beru jako takový krásný dar, kterým ke mně vždycky přijde a kdy já ho s vděkem prostě přijmu a jsem za něho vděčný, ale říkám vzhledem k tomu, jakou mám minulost a zkušenost právě s tím, když jsem se věnoval tomuhle, tak to neberu jako samozřejmost, ale beru to jako dar. Mm-hmm. Jo, hele, takže já pokračuju dál. Já jenom chci říct, že ten inkarnátor nastoupit tu svoji cestu, měl by se nechat vést, aby to fungovalo. No a tam právě je, že otázkou je, jestli chci. Takže a chci je vzduch v pusy, takže to je málo. Chci a položit to činy, aby to fungovalo. Jak jsem už dneska říkal, že jsou dva důvody, proč si nesplní ten plán, a to je strach, což je nejtěžší energie, a pasivita. A jenom tady z těch důvodů ten člověk si nemusí splnit ten plán, takže bude byt a nakonec si to stejně splní. Chci ještě třeba říct, že co je častý, že rodiče říkají, ježišmarja, narodilo se vám retardované dítě. Jak k tomu přijdeme, když my jsme nikomu neublížili a jak k tomu přijde to nevinné dítě, který ještě je čistý, nikomu nic neudělalo, ale právě je zapotřebí, kdyby pochopili, nebo budou říkat, že Bůh prdlej, jak to může dopustit, nebo kdyby byl pán Bůh, tak by dopustil, aby jsme měli retardované dítě. Jo? Ale ono to je jenom tím, že to nepochopili, nemají ty informace, které by pochopili a proto to řeknou. Ale chyba není v tom božím plánu, ale chyba je v tom inkarnátu, že jo. Že třeba většinou to je tak, že když jsou to retardovaný děti, nebo takhle různě postižený na té myšlenkové úrovni, tak jsou to většinou děti v minulých životech, že to byly třeba politici, jo, který byli velice inteligentní, uměli dobře mluvit a samozřejmě tu inteligenci ale používali ke svému prospěchu a okrádali a lhali lidem, jo? Jak to je i v dnešní době.
No a tam je potom, když si vezme takovou houpačku, tak na té houpačce ta mentalita je někde na 90% a na druhé straně houpačky je jenom 10% citu, jo, což je špatně, protože to je jenom přemýšlet a vymýšlet různý plány negativní a ten cit tam vůbec nemá, takový člověk. No tak myslím, že mluvil takhle, aha, ty si tu svoji inteligenci používal na obohacování se a aby si poláděval hal, no protože jsi měl ten cit, máš bez toho hodně toho tí mentality a ten cit tam nemáš. No tak udělej to, že v tom dalším životě mu to obrátí, ten teploměr tu rtuť, že tu mentalitu mu dají na 10% a ten cit na 90%. No a to dítě potom všechno jenom prožívá, jo. Sněhuláček, hurá, sněhuláček, jo. Líbí se mu motýlek, co letí, housenka, kytička, má z toho strašnou radost. Ze všeho se jenom raduje. No a to myšlení mu právě moc nejde, ale ze všeho má radost a chová se emocionálně. No a v dalším životě už se to srovná, pak to bude 50 na 50, jo. Takže vidíte, vypadá to jako, že to je hrozný, ale v tom plánu celkově je to pro toho inkarnáta výborný, jo? Když se dostane znova na tu rovnováhu. Protože vesmír nezná extrém, jo? Je to všechno vyvážený. Já se vás, pane Petře, zeptám na takovou jednu věc, když se bavíme o těch inkarnacích a o těch lidech třeba, kteří vám nastavují zrcadlo a teď, když bychom si vzali, že někdo prostě nám třeba fakt ubližuje, protože potřebuje nám nastavit nějaké zrcadlo, aby jsme si uvědomili určitou věc, kterou děláme špatně nebo nám dostal do nějaké situace, tak můžeme to chápat, že ten vesmír to zařídí tak, že se setkají dva duchové, kteří se vtělí do těch duší a do těch fyzických podob tehdy a dostanou se do té interakce vlastně jeden, aby si vyrovnal tu karmu tím, že tomu druhému zahraje jako kdyby toho zlého a ten druhý, že vlastně jako kdyby bude ten trpitel a potom vlastně ve své podstatě někdy se to třeba obrátí nebo podobně, můžeme to takhle chápat, nebo je zatím ještě něco víc? No, ano, taky se to takhle dá, že se ty duše domluví, že vám nějakým způsobem ublíží, jo. Je to třeba i vidět, když je to třeba žena, která říká, že kdyby muž opustil, že umře, nebo že by to nevydržela, tak se potom třeba bude učit v tom dalším životě, že ten partner jí náhle opustí s jinou ženou. A to je tak strašná bolest, vlastně to, co neumí se s tím vyrovnat a žít dál, tak aby byla šťastná, tak ten partner té duše jí to zahraje. Jo? A právě i často, že ona tomu muži vůbec nic neudělala. Ona potom hledá, když jsem byla hodná, sloužila se mu, všechno se mu udělala a nechápe, proč ji opustil. No je to právě z toho důvodu, že on jí zahraje tu roli toho, aby se naučila se znovu postavit na vlastní nohy a najít si jinýho muže a pokračovat v životě tak, aby byla šťastná, že to je ten její úkol. Já to v ordinaci vidím, že to je dost častý případ tady to, jo. Ten chlapí to vrací z minulého života, jo? Anebo jí to může po domově zahrát tak, aby se to naučila. No. To jsou dneska skvělé informace, pane Petře. Jako řeknu vám, že takové praktické, já jsem se na to těšil, že z té vaší praxe tady poplynou k těm našim posluchačům, protože spousta takových těch ezoterických tézí tady samozřejmě na Svobodném vysílači je. A já si někdy říkám, že někdy jako kdyby, když třeba vy nasloucháte těm lidem a prostě teďka musíte z toho vytvořit nějaké závěry, tak já si taky myslím, že prostě musíte jako kdyby nechat to svoje vyšší a promluvit, protože já jsem říkal, že ve vesmíru a v tom našem bytí nikdy nic nenalezneme, ale pouze se více či méně napojíme a jsme schopni interpretovat něco, co nám lidi našeptává. No, ono jako léčitel není jenom o to, aby vyléčil, ale aby s těma mluvil o tom, jak si správně chovat, jak žít, jak to dělat správně.
No, a aby ty lidi vlastně byli pevní, silní a pak budou zdraví a šťastní. A to je moje práce, o tom jde, aby moji klienti byli zdraví, ale nejenom zdraví, ale byli šťastní. Takže jim dávám ty rady, rozebírám s nima jejich rodinu a jejich problémy. Uh-huh. Ale já jim neradím, musíš udělat to a to. Já jim radím principiálně. Například, co je hodně častý, že ženy mají milence, jo, a já to vidím, už to dělám 19 let, a když ten milenec je bohatý, jo, když je to boháč nějaký, tak takový chlap nikdy neopustí svoji rodinu, protože by musel z těch milionů dát manželce půlku, jo. Takže neustále slibuje, jo. A to vidím velice často, a ty ženy jsou naivní, protože on slibuje, že se rozvede, a ona, a když se rozvedeš? No teď nemůžu, teď kluk maturuje, tomu dát nemůžu. Pak bude manželka nebo sná, pak budou Vánoce. A furt se vlastně vymlouvá a 10-15 let je pryč. Proto těm ženám radím účelově, že pokud se, a to se může stát, že ten chlap je v manželství a není šťastný, ale měl by říct tím manželce, ale já už tě nechci, protože si chováš tak a tak, a jinak to nejde, já se najdu jinou. Takhle by to bylo správně. Ale je to právě častý, že má milenku, nebo milence, a to samozřejmě potom na to bylo taky bytě, že jo. Ale říkám takový ženský, že aby řekla tomu chlapovi, tomu milenci, ale podívej se, už je to tolik a tolik, slibuješ mi takovou dobu, já tě mám ráda, abych sem tě chtěla, ale nemůžu, život mi utíká a takhle to nejde. Protože když má ženská milence, který někde žije v domácnosti, tak s ním nemůže slavit Vánoce, nemůže s ním na veřejnost, nemůže na dovolenou, nedává jí půlku peněz a tak dále, neleží z ní postel, neleží za ruku. Tak to jsou všechno velký újmy. Kristus říkal, že on říkal, máš být tam, kde je tvoje srdce. To znamená, že když leží doma s manželkou a už jí nechce, nemluvě, že je pračuná pesko, jo, a on spí s tou manželkou a myslí na tu milenku, jo. Takže si to má zařídit tak, že by se měl čestně rozejít s tou manželkou a měl by si chodit s tou milenkou, jo. Neříkám, že to je lehký, ale proto říkám chlapům, jestli si začnete líbat s ženskou, nebo se s ní vyspíte, tak pokud nemáte s ní další plány, že byste to došel z toho, z domova, no, tak jste jenom sobec, který ti ženský ublíží. No a proto těm ženským říkám, aby dali tomu chlapovi ultimátum, jo? Že vlastně ta ženská by řekla, ale podívej, takhle by to dál nešlo, já ten život utíká, jsem ještě mladá a slíbil jsi mi to, že se nerozhodl se, takže dneska je třeba březen, takže pokud se do prosince nerozejdeš a nebudeš se mnou, tak já končím. A ten chlap řekne, to mě jako dáváš ultimátum, a ta žena, to je takový dobrý slovní obrat, ne, já nedávám ultimátum tobě, ale sobě, jak to ještě dlouho vydržím. Jo? Protože ty ženy, když je jí 45, má milence, a pak s ním 10-15 let chodí, tak za těch 10-15 let ta žena už pak není vyloženě krásná a ten končí to tak, že ten chlap už na ní chodit nebude a ona zůstane sama. To je ten problém. Jo, na stáří, kde potřebuje, aby byli dva, aby si pomáhali. No, takže to je jenom to je tady k tomu a já budu pokračovat dál, že aby člověk si splnil ten plán, tak ty misi ho vedou. No a ten anděl strážní chrání každý zrozence. Jsou lidi, kteří potom pracují někde na významných místech, kde jsou mnohem větší útoky těch neviditelných démonských bytostí, tak samozřejmě takový člověk potom těch andělů má víc, jeho chrání. No a pokud jde správně, tak ti andělé ho budou stále bránit, aby se nestalo nic špatného. Jako chcete říct, že třeba když se nebude chovat správně, takže ten anděl třeba mu tu pomoc nebo tu poradu nebude podávat? Ano, přesně tak. Tak oni to dělají a zase to je, protože každý anděl svýho zrozence miluje, každý anděl. A jenomže, když ten člověk se třeba bude na duchovní cestě, jo,
a půjde tou cestou světlou a najednou začne dělat nějaké špatné věci a přidrží se té temnoty toho zla, tak ten anděl ho nechá, protože ví moc dobře, že se na něj, že ho budou okupovat tady ty tmavé bytosti a nikam ho přivedou, kdy dostane vejpras, to si uvědomí a pak znova rychle najde tu světlou cestu, to dobrou, a ten, ty anděle ho budou zase chránit. Mm-hmm. Jo? Je to tady ten důvod, jedinej. Proč se to někdy stane? Jasně, takže když padnete, tak prostě padnete jenom tak hluboko vlastně, abyste si uvědomil, že se potřebujete zvednout, zase se narovnat prostě a přichylit se k tomu správnému, nebo k tomu, kde ten plán váš je a tou cestou jít. Ano, tohle já nevím, minule neříkal jsem, nevysvětloval jsem, asi ne, ten zákon karmy. Ten stvořitel vlastně vytvořil bytosti, který poslal do té první dimenze. Jo? Oni jim vymazal paměť, aby nikdo nevěděl, kdo je kdo, a my teďka jdeme od té první dimenze k němu zpátky do 12. dimenze, ale on ještě teda nad tím, ale my jdeme do 12. dimenze. To znamená, jakoby vrátíme se k němu, jo. A protože ten stvořitel je nějakým způsobem zodpovědný za to, když někoho stvoří a on pak tady dělá zlo, tak aby byla záruka toho, že se vrátí všichni, ty inkarnáti, všichni, do jednoho, tak udělal ten zákon karmy. To znamená, čím víc budeš dělat zlo, tím víc budeš být. No a pak se teda stane, že člověk, který dělá to velký zlo, tak je hodně být a pak se nakonec sám dobrovolně dá na tu správnou cestu, ať se nebo nechce, už nechce, aby ho to bolelo. Jo? Tak to je ten zákon karmy. Já se vás, Petře, zeptám na takovou jednu podstatnou věc, protože mě v poslední době přichází takové zajímavé myšlenky. Já třeba se dívám na ty lidi, kteří něco, třeba zrovna na ty politiky, nebo na lidi, kteří jsou hodně bohatí, a nebo na soudce, kteří prostě soudí mnohdy takovým způsobem, že prostě pro ty, jako kdyby to s tou spravedlností nemá nic společného, a já si vždycky říkám, jak já jsem šťastný, že prostě nejsem na téhleté linii, nebo že ty peníze třeba nemám, nebo že nemám tu moc, protože žít s takovou zátěží, jak třeba žijou ti lidi, kteří fakt ty lidi prostě dostanou do takových problémů, tak mi to přijde, jako kdyby se mi otevíral ten obzor toho, že to vidím, jak je to špatné. Máte podobné zkušenosti, nebo můžete k tomu něco říct? Ale Kristus řekl, že kdyby zvedla spravedlnost v tomto světě, tak ji nenajdeš. To znamená, že my víme, že tady je to zlo a že soudce může být podplacený, nebo ten rozsudek může dělat nespravedlivě. Jo? Takže já s tím počítám a měli by s tím počítat i lidi. Jo? Že, ale samozřejmě všem říkám, aby se bránili. Jo? Ne, že se nebudou bránit, nebo že neskusí k soudu. Ale ať to zkusí, jo. Když jim někdo ublíží, nebo jim veme majetek, tak ať to lejí k soudu, ale musí počítat s tím, že momentálně nevládne ten tvůrce, ale vládne vlastně satan, vládne zlo, jo. Takže všechny ty složky, vlastně ta temnota, to zlo, ty temné bytosti, ten satan, který jim vládne, tak tam nejde, že on ovládne jenom nějakou jednu složku, jeden obor, jo, ale on musí ovládnout všechno. On musí ovládnout vlastně všechny systémy, sociální, právní obory, životní prostředí, ekonomika, ekologie, potraviny, léky. Musí všechno ovládnout, když on vládne, že jo. A my s tím, a taky to vidíte, jo, že všechno je nakažený a všechno nejde normální sedláckou cestou, jo. Nejde to, aby se šlo rovně, ale musíte to dělat všechno přes ruku. Pětkrát se otočit, než něco vyřídíte, než jenom uděláte, když byste chtěl stavbu jenom nějakou, jak to trvá dlouho, nebo životní prostředí, co byste chtěl upravit, zlepšit, jak to trvá všechno dlouho, to je schválně takhle udělané. A soudnictví, zákony, ty, a se v tom motají i ty soudci, je to tak složitý, že ani tomu oni nerozumí. A to je všechno tak udělané. Jako když dostanete výpis od Eurotelu, jo? Nebo za elektronu za rok, to mají tak schválně udělané, aby vám to znechutili. Abyste se tam nehrabala a hotovo. A takhle je celý svět, takže s tím ty lidi musí počítat, že tady je nespravedlnost. Ale neznamená, že se nebudu bránit, že to zkusím dát tomu soudu.
No, ale musím počítat s tím, že to prohraju, protože je nespravedlnost. No, ale když jsme brali v potaz to, že ten svět se pořád, nebo vůbec ten vesmír se snaží vždycky všechno vyvažovat, tak pokud prostě to zlo třeba teďka v současné době má velice jako kdyby nahoru, tak jak si myslíte, pane Petře, že to ještě dlouho bude trvat, než ten vesmír řekne, tak takhle už ne a teď prostě nastolíme zase tady tu rovnováhu? No, je to vlastně zákon kivadla, kde si to černé, zítra to je bílé, dneska to je statické, zítra to je sypké. No a zbývají tady tomu světu, tady v tom režimu, zbývají 3 roky, jo, toho roku 22 se to rozklíčuje, přijde ten sluneční záblesk, který to tady vyčistí, vlastně, jak říkal Kristus, zrno od plevelu. Takže ti, co mají, to je taková plazmatická vlna po celém světě a všichni, co mají tmavou auru, co tady schválně vyrábí různý věci jedovatý a do léku to dává a do jídla a sypou tady chemtrails a domluvají války a všechno, aby lidi měli hlad, aby nebyla práce, co vlastně škodí vyloženě a jsou to arrogantní lidi, nenapravitelní, tak ti mají samozřejmě hrubou tmavou auru. No a ta plazma, oni složí v té plazmě. Jo? No a tím se to vlastně vyčistí a potom samozřejmě ty mimozemský, kteří jsou na orbitu a všechno už teďka hlídají, ale ještě momentálně nemůžu zasáhnout, tak nám přijdou pomoc to tady dokončit a pomoc nám to všechno tady dořešit na té planetě. A budou nás učit správně se chovat, jak se máme správně chovat k lidem a přírodě a nastane vlastně ten zlatý věk a konečně bude tady ta spravedlnost. Protože my už dneska nejsou prostředky. Tady ti, co tady vládnou, mají peníze, mají moc, mají technologie, mají vojsko, takže už to lidstvo se pořádně ani nemůže bránit. Jo? Proto přijdou ty vyšší, kteří se s těma poradí. No pan Roman nám tady píše, i když tenhle komentář, který je úplně na konci, je až tak na 10. hodinu, a on nám tady píše, a co mám dělat, když mě to tu na tomto světě 3 tečky, s S na začátku, takže určitě vám to dochází. Co má dělat pan Roman? No, když to má takhle, tak to samozřejmě, takže je špatně a dělá si to sám, jo. Protože tady je ten zákon přitahovacích polí, co zaseješ, to sklidíš. Jinak lidově, jak si ustaleš, jak si lehneš. To znamená, že on musí, tady ten pán musí prozkoumat, to moje jedno z těch mých hlavních, moje hlavní krédo je, na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. To znamená, posluchači, že máte kolem sebe lidi, s kterými si nerozumíte, a to je špatně. Vy potřebujete, aby jste si rozuměli s partnerkou, aby tam byla láska, abyste se měli rádi, to je to hlavní. A abyste se nestýkali se známými, ale s přáteli. Jo? A pokud je nemáte, tak si je najděte. Jo? Takže tady v tom si musíte udělat pořádek. Štěstí je v dávání a jestli jste sám, no tak to je jasný, že já tady nebudu vydělat peníze, abych potom sám jezdil k moři, nebo se oblíkal, nebo já nevím co, jako, jo, to se musí s někým, kdo vás má rád, máte rád vy, to znamená, že jestli se vám tady nelíbí, tak něco děláte špatně. Ale chápu to, že, jak jsem říkal, že všude, že v těch oborech je nespravedlnost, jo, že lidi jsou zlí a tak dále, tak je zapotřebí to, co vás jak jste tam dělal ty tečky, tak to je třeba změnit, jo, protože je to úplně na vás a pamatujte si, že jako duše můžete úplně všechno, nemusíte nic, jenom máte třeba klapky a jste omezený v tom, že nevidíte třeba, jaký ještě jiné možnosti máte, nebo jste nevyužil všechny možnosti, ale vždycky tam je nějaká cesta. A když se mi něco nelíbí, jestli partnerský nebo práce, nebo kamarádský, nebo budu rozhodčí, když se mi to nelíbí, tak to ukončím a nahradím to něčím jiným. No a pak vás to už bude bavit. Pokud se nejste nějak psychicky nemocný, jo, tak aby to bylo třeba ještě jiný, jo. Ale principiálně jsem vám odpověděl, proč vás to nebaví. Já vám řeknu, já se zeptám, pane Petře, teďka na takovou jednu věc, jinak nám tady mockrát děkuje pan Roman za odpověď, takže ta je samozřejmě posílám vám. A doplním tuhle otázku tím, že
A to bude možná pro spoustu posluchačů docela zajímavé, protože chci se zeptat, pane Petře, když, řekněme si životní příklad, když vás jako kdyby ten život k něčemu nepouští, třeba máte práci a teďka prostě máte psychické bloky, máte prostě překážky, máte jako kdyby vás nepouští řešit ty situace, něco dělat, myslíte si, že to je silná, jako kdyby taková výjíčka nebo takový zkaz toho podvědomí, že třeba zrovna na tomhle úkolu nebo na téhle práci, prostě, že máte se začít věnovat něčemu jinému, něčemu smysluplnému, nebo to, co třeba děláte, že už přestává být pro vás podstatné, že byste třeba měl dělat něco jiného, nebo že byste se zase měl třeba umravnit a dělat to, já nevím, pořádně, prostě zlepšit se v tom, věnovat tomu víc pozornosti. Co si myslíte o tomhle? No, záleží, kolik je pánovi let, protože kdyby to celo bylo z práce, že mu dělají to v práci, jestli mu je 50 let, no 55 let, tak je a umí nějaký obor dobře, tak je hloupost odcházet samozřejmě, ale stejně, pokud už má nějaký traumata velký z té práce, tak podle zákona vesmíru pomáhá pracovat, ano, ale nikdy ne na úkol svýho zdraví, takže by měl odejít, jo, stejně. No a zase tady v tom případě to znamená, že něco dělá špatně, jo, v tom životě. Protože člověk se má rozhodovat tak, dělat rozhodnutí, jestli jakou partnerku, kde pracovat, s kým se stýkat, kam jezdí, jaký sport. Máte se rozhodovat tak, abyste byl šťastný. Jo? Musíte si říct, jako cokoliv, jsem šťastný v práci, jsem šťastný s partnerkou, jsem šťastný tam, kde bydlím, jsem šťastný s dětma, jsem šťastný s přáteli, abyste zjistili, kde vlastně se vám to nelíbí a to se potom musí pořešit. Buď to se domluvíme, anebo se rozejdeme, anebo ta práce, kde už by vás třeba peskovali a bylo to nepříjemné, tak tam by ten člověk musel odejít, aby nebyl nemocný. Ale evidentně něco dělá špatně. Tam je ještě, když má třeba člověk dluhy, nadělá si dluhy, no tak to je hodně velká past a to je průšvih. Protože když je to nestačí splácet, tak to samozřejmě je obrovská zátěž. Jo. Ale pokud aspoň ten člověk nemá dluhy, tak by tady to všechno bylo řešením. Mm-hmm. No vidíte, já mám zrovna jednoho takového kamaráda, s kterým se už jako dlouho, já žiju na Moravě, on žije v Čechách a známe se x let a pořád, on se taky pořád potácí třeba v takovém koloběhu, kdy furt já mu třeba říkám, hele, nekupuj si nové auto na leasing, protože na to nemáš prostě, nebo když to nebudeš splácet, dostaneš se do dalších problémů a on pořád, jako kdyby padá do těchhle z těch algoritmů takových těch věcí, že on třeba pracuje od rána do večera 7 dnů v týdnu, vydělává dost velké prachy, ale pořád jenom umořuje ty dluhy a je zvláštní, že třeba on jede, já nevím, ke klientu a on dělá podlahy, takže se živí rukama. A teď on mi volá, říká, zrovna jedu za klientem a člověče, on mi nezaplatí ty peníze. A já mu říkám, ty si přesně tvoříš tu realitu. Když už dopředu říkáš, že ti to nezaplatí, tak vlastně vytváříš tu realitu toho, že přijedeš tomu člověku a on skutečně prostě ti to nezaplatí, protože ty jsi tu realitu toho nezaplacení vytvořil. Ale přitom on je takový hodný, dobrý kluk prostě, jo, ale fakt se v tom plácá. To nestačí, aby byl hodnej. Na světě nestačí, že člověk něco dělá upřímně, ale to se musí dělat správně. Jo? Hmm. A zase, co zase, když to schodíš, jestli si nabali půjčky a to, tak potom to je průšvih. No. Musí člověk přemýšlet dopředu. No vidíte, a tady tohle, třeba zrovna v takovémhle případu, já jsem se zabýval, nebo jsem se díval na jeho inkarnační plán a právě přesně mě bylo viděno, že ten člověk v tom minulém životě prostě dělal tyhle věci, že to dělal druhým lidem a teď si to jako kdyby zkouší, jaké to je, když tím prochází sám. Je třeba přihlížet i na tohle to. Já jsem říkal, Mirku, prostě už si to uvědom, že to takhle je a v tu ránu ten karmický vliv skončí, protože ty si to uvědomíš, ale to nemůže být takové, že teď ti to řeknu a ty řeknu, já si to uvědomuju. Ale prostě to musíš prožít
procítit to do té duše, do toho srdce, začít podle toho žít. Jak vy třeba svým klientům radíte, když třeba některé situace by měli pochopit, měli by je procítit, tak víte, jaké jsou to takové ty falešné věci. Člověk řekne, já miluju Boha. A pak si, pak jde do svého vnitra a řekne si, no dobře, ale víc miluju prostě svoji ženu, nebo víc miluju peníze. Jo? A je to takové neupřímné, to tvrzení, které řeknete, jak s tímhle pracujete? No tak tím, že vidím vlastně auru, vidím do člověka, tak vidím, že lže. Já třeba přijde chlapík a těžce nemocný a já se možná, že nesmí jíst maso. Jo? No a pak přijde, řeknu, tak pane Čermák, tak jak třeba papáme, co jste jedl? A on mi jmenuje, no tak já jím zeleninu, jo, zeleninu, no cereálie, no, no a takhle jako. Takže maso jste nejet, jo? No a maso, no. Jo, jako, že já vidím, když se lidi lžou, takže já mu tu osku narobil, řeknu, pane, jestli ještě mi jednou zalžete, tak já vás vyhodím. Jako nemá cenu, abych vás léčil, protože vy děláte v životě hodně velký chyby a proto jste nemocné a potřebuji, abyste to změnil, nebo nesmíte mi lhát, jestli mě budete lhát, tak nemá cenu, abyste k němu nechodil. Takže já to těm lidem takhle doma řeknu. Jo, takže no. Vlastně fakt jako, kdyby není někdy ten sentiment taková, ta lítost, prostě ta schovývavost těma lidma někdy není vůbec na přestřes. Někdy ti lidi to musí prostě dostat fakt jak v tom nejtvrdším zrnu. Jasně, ale já to dělám tak, že já ty lidi za úkol, na čem mají pracovat. Jo, jako pane, a za domácí úkol ode mě máte, abyste nepodezíral tuhletu ženu, abyste přestal žádlit, takže si to trénujte. A je mi jasný, že ani ženich se neodblíkne od klobouku až po sypy na jedno, ale aspoň malinkými kručky. Já je zaúkoluju, aby, no ale když je to jenom mluvka, ty jenom mluví, no tak já řeknu, víte co, už to nebudem řešit, bavit, já vás maximálně nabiju energii, ale už vám pomáhat nebudu. Jo, když jenom mluví, jenom si pro energie, takže já chci ty činy, na mě to neplatí, ty slova, já chci vidět ty činy u těch lidí. Mm-hmm. No. No. To jsou skvělé zprávy. Máme 5 minut do konce, takže já bych vás poprosil, ještě máte něco na srdci, tak ať ty vyslací čas je váš. Lidi nám tady píšou, že skvělý pořád, že vám fandí, že jste úžasný, takže já si to myslím taky, že ten dnešní pořád je skvělý. Takže už mě mrzí, že je skoro 5 hodin, jako, protože my vždycky, tak nějak já jsem byl rád, že jste přijal to pozvání tady na Svobodný vysílač a myslím si, že bude ještě hodně toho, co budete schopni našim posluchačům předat a myslím si, že když si ty slova, když nad tím slovy a ty pořady si pustí několikrát, tak spoustu těch moudr a toho třeba, že se můžou uzdravit jenom tím, že některé ty rady přijmou, prostě to, co vy říkáte, že si do sebe nějakým způsobem natransformují, takže jim to může hodně pomoct. Mm-hmm. Tak já moc děkuju, tak mám radost, jako, že se to líbí divákům a já sám jsem moc rád, protože když jsem si byl v televizi nebo v novinách nebo časopisy někde, tak mě lustrovali, vystříhali to a já mám radost, že tady můžu říct tak, jak to je a aby ty lidi znali tu pravdu. Jo? Mm-hmm. No, takže tak jsme svobodný vysílač, takže my necenzurujeme, nestříháme. Jsem rád a já jsem jenom chtěl říct, že my to už nestihneme dopovídat tu reinkarnaci, co jsem měl všechno v plánu a jenom bych chtěl teda ještě říct na příště, že to dokončíme a co nás ještě čeká. Čeká nás ještě to, že bychom to dokončili příště v tom, že vám popíšu přesně, co se děje při smrti člověka. Jo? Že je hodně zajímavý. Já jsem byl u smrti vícekrát, takže jsem viděl přesně, co se děje, v jaký fázi toho života. Jo. Tak vám to všechno popíšu, co udělá ten, jak tam potom se vymění ten anděl smrti s tím andělem strážným, který už vás jenom vám pomůže v té smrti, aby to bylo tak nějak hladce. A popíšu vám i ty různé fáze, když ten člověk umírá a i to, co se děje přesně potom, když ten člověk vyleze ven a kam jde a jak to vypadá na druhé straně. A hodně zajímavé věci z té druhé strany, jo, jak to vám vlastně vypadá a abyste pochopili, co to je smrt, když vám někdo odejde, tak abyste si byli jistí, že takový člověk, pokud nedělá nějaký hrozný věci, tak na druhé straně žije úplně nádherně mu krásně. A jsou tam obrovské možnosti, jsou tam technologie, budete žasnout, co všechno
dá na druhé straně dělat. Takže to bychom se nechali na příště, že to je hodně, hodně moc zajímavý. Nebudete mi věřit, ale já jsem se na tohle chtěl vlastně zeptat. No. Jenom na závěr, když tak prostě jako ochutnávku na ten další díl, se vás zeptám. Pane Petře, co si myslíte, je reálnější tento život nebo ten život na tom druhém břehu? No, teďka jste udělal něco, co jsem, o čem jsem nikdy nechtěl moc mluvit. Tak jestli nechcete, tak na tom odpovídejte. No, protože to souvisí s tím Matrixem, víte? Matrix. No, že, ale to bych nechtěl rozebírat. Jako. Ty lidi by byli hrozně zamotaný. Jo, radši to nechme tak. Odpověď na tu otázku. Na té druhé straně to je stejně reálný jako i tady, že si uvědomujete, že žijete, ale samozřejmě na té druhé straně je všechno mnohem intenzivnější, barevnější, všechno, sníte nějakou housku a myslíte, že jíte dort, jo? Všechno je krásnější, jo? Ty lidi se chovají k sobě nádherně, jsou obrovské možnosti, všechno možný můžete, takže na té druhé straně to je mnohem krásnější, veselější, radostnější, je tam samá ta láska, jo. Takže tadyhle na té další planetě zase to je vysoká škola, kde když ta duše postoupí život na naší planetě, tak za jeden život na naší planetě má, jako kdyby žil 10 životů na jiné planetě, jo, zase. No, já jsem strašně rád, že tady dneska s náma byl léčitel, jeden z předních českých léčitelů, Petr Davídek. Mně se s ním vždycky tak nějak příjemně povídá. Jsem rád, že rozvíjíme tady ty teze, že vás obohacuje svými myšlenkami a že vám z té své kuchyně je schopný právě předat spoustu rád. Já bych Petrovi strašně moc ještě poděkoval. Samozřejmě, že budu předávat do dalšího studia. S vámi posluchači se rozloučím, poděkuji ještě jednou Petrovi a pozvu vás na další pokračování, které my s Petrem samozřejmě co nejdříve naplánujeme. A já už se na to moc těším, protože to téma nám bylo takhle nastíněno a já si myslím, že to, co bude jednou potom, až z tohoto světa odejdem, a poslední věc, kterou Petrovi položím, ještě takovou jednu otázku. Pane Petře, myslíte si, že lidi by se tohodle odchodu měli bát, nebo měli by to přijímat tak nějak? Ne, právě, že by se toho vůbec měli bát. Na druhé straně si řeknou, ježišmane, když jsem se tak strašně bál, kdybych to bylo udělal, už by jsem šel dřív, jo, to spíš bych řekl, jo. Takže vůbec by se neměli bát a proto jsem zvolil i to téma, mluvím o tom často, protože jsem říkal, že to je jedna z největších lží a těm lidem se těžko umírá, dokonce můžou mít z toho i bolesti, traumata před tou smrtí, jo. A naopak, ono to je úplně jako perfektní, jo, na té straně. Jasně. Takže já bych se ještě chtěl to se rozloučit taky s posluchači, udělali jste mi radost, že teda se vám to líbí, že jste rádi, a rozloučil bych se s vámi mým krédem. Na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Tohle to je úplně nejdůležitý, abyste byli šťastní a zdraví. Mějte se hezky a budu se těšit příště na shledanou. Takže přátelé, loučíme se s vámi ze studia Morava, loučí se s vámi náš úžasný host Petr Davídek, loučím se s vámi já, Radek, loučí se s vámi studio Morava a předáváme do dalšího studia, po mně jede studio Plzeň, takže přátelé, zůstaňte tady na vlnách Svobodného vysílače a nalejte si nás zase příště. Já s Petrem určitě domluvím další termín a už se na to srdečně těším, takže krásný dobrý večer. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze studia Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě Svobodného vysílače CS.